Zdarec, přátelé, já vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu po týdnu potkáváme v náš pravidelný čas neděle 20.00. Ano, přátelé, je to tak, bohužel Bitcoin samozřejmě končí, proto já musím taky najít na takový nějaký jako novější styl pro tady ten kanál, protože Bůh ví, co potom budu dělat, že jo. Takže už budu dávat na konce všech svých videí jenom nějaký sprosťárny, případně ještě možná přitvrdím, a jak vidíte, tak jsem si pořídil i takový jako nový rekvizity, že jo, samozřejmě pro svoje další videa, protože hodl je samozřejmě přežitek, my přecházíme kompletně na trading, já zakládám traderskou skupinu. Mimochodem, u mě na Patreonu vznikne úplně nový tier za $150, kde si v příštím týdnu ukážeme 5 mincí, které půjdou na $10 milionů, přátelé. Ano, ta skupina na Patreonu se bude jmenovat CryptoKokot. Já moc děkuju Vítkovi, že mě přivedl na tenhle ten nápad. Konečně vím, jak se budu živit. Přátelé, zdarec, já vás zdravím. Děkuju Petrovi a Markovi za tady ty krásné dárky. To je asi tak, hoši, když si někdo pořídí 3D tiskárnu a neví, co na ní má dělat. Hele, ne, je to super, děkuju. Ono, podívejte se, dřív nebo později a žádný youtuber nebo žádný tvůrce na YouTube se prostě neobejde bez toho, aby natočil nějaký rapovej klip. To je jasný, takže třeba se mi to ještě bude hodit. Zdarec, přátelé. Vidíme se, slyšíme se, výborně. Hele, dokonce nám to vybralo i pěknou barvičku do chatu, takže výborný. Hele, první věc, zajímá mě, byl tam zas ten čmolík v té reklamě, protože přátelé, já už nevím, co s tím, podívejte se, nekecám vám, mám prostě vyblokovaný jeho adresy, British Asset taky vyblokovaný, takže nevím jako co s tím, jestli někdo má nějaký tip, co bych tam měl ještě přidat, nebo kryptomatez, jestli náhodou neví, jako co tam dal, protože mě to jako nefunguje. No, byl tam, nebyl, někdo psal, že jo? Etoro, už ne. Hele, nevím, možná to fakt trvá, než se to propíše do toho nastavení, ale už to trvá docela dlouho. Mrzí mě to, protože to vypadá, jak bych kecal, já to mám fakt zakázaný. Nic jiného teda zakázaný nemám. Ještě jste psali, já chci zakázat ještě tohle a tohle, to zase jako nemůžu zakázat úplně všechno, rozumíte. Takže ještě jednou děkuju Petrovi a Markovi. Manželka mi říkala, co tady s těma krámama budem dělat. A já jsem říkal, to se musí všechno schovat do robotině na hraní. A ještě jsem chtěl říct. K tomu konci, k tomu minulému videu, tak samozřejmě, že jsem tam dostal červený dolar, jednak samozřejmě za tu sprosťárnu, to je jasný, jednak to teda, jste tam psali, hej, sledujou to i děcka, já vím, mimochodem to ale omezilo prostě, že to můžou sledovat lidi na 18 let, musí být přihlášení, ale hele, já chci říct jednu věc,
Já, tohle jsem taky já. Prostě já jsem odkojený na South Parku, já miluju Trey Parkera, Matta Stonea. A když jsme byli s manželkou v New Yorku, tak na muzikál, na který jsme šli, byla kniha Mormonů, kterou psali taky oni dva, Sprostý jak blázen. A někdo tam psal, že to jako vůbec nepochopil, tu motivační řeč. Přesně tak, tam není nic k pochopení, chápete to. Mně se na tom právě strašně líbí to, jak je to jako za roh celý. A vůbec se tady nechci za to omlouvat, protože já si zatím stojím, jenom chci říct, že někdo pod nějaký můj jeden z posledních streamů psal něco jako, hele, konečně si kicom říká a dělá, co chce a nezáleží mu tolik, co si o tom myslí ostatní. A asi to tak jako trošku bylo tady s tímhletím videem. Já jsem to tam prostě chtěl dát. Chtěl jsem to tam dát, protože jsme zažili týden takového jako fadu, strachu, úplně nesmyslného, podle mě. A já jsem se tím prostě vypořádal tady tou motivační řečí. A to hlavně z toho důvodu, že já obecně nemám moc rád nějaký motivační řeči. Jo. Já nemám moc rád ani takový ty prodavače vzduchu. Potkáváte je taky na YouTubeku, takový to hledání sama sebe a vnitřní poznání, ty vole. Prostě já... rozumíte mi. Ale já si myslím, že takový... Já jsem to čekal horší mimochodem, ty reakce. Já jsem čekal větší mlatu. Někdo se ozval, to jsem jako čekal. A myslím si, že spousta jako mých fanoušků řekla jako ty vole chláma, ne? Tak prostě uvolněme se trošku. Já jsem chtěl říct, tohle je obskurní kanál o kryptoměnách a tak to zůstane. Já nejsem Česká televize, já si naštěstí můžu tady dělat, ne že bych neuzdával Českou televizi, ale ten styl je prostě jiný. Já nejsem prostě... jak se jmenuje ten týpek, co dělá Událost, co dělá Otázky Václav Moravec. Já nejsem Václav Moravec, rozumíte? Já si tady můžu dělat do jisté míry, co chci. V mezích jako zákona samozřejmě a v mezích toho, co mi dovolí YouTube. Takže tak. Přátelé, předpokládám, že nám zase něco určitě nefunguje, jenom vyzkouším, jestli opět nefunguje OneUp Coin, ale vypadá to, že OneUp Coin funguje, tak jo, tak super, děkuju mi vy. Hele, OneUp Coin by měl fungovat, každopádně jsem chtěl říct, moc děkuju Honzovi Nolovi, Honza Nol je programátor, nebo já vlastně nevím, že to programátor, ale každopádně je to člen mojí Discordové komunity a naprogramoval mi tu bránu, která využívá Lightning Network, takže... Teďka v popisku byste měli vidět něco jako Bitcoin a Lightning beta. Zatím to běží u Honzy na serveru, ale už to běží na tom mým BTC Pay serveru. Takže už je tam jediný prostředník a to je Honza Nol, než to jako přesuneme ke mně na server, což budeme řešit asi brzo. Berte to jako betu, trošku to jako testuju, ale ano, tenhle ten kanál, a řekl bych, že je asi jako jediný na světě, má propojený platby přes Lightning až do OBSka. Mělo by to fungovat. Neznám jiný kanál, který by měl nasazenou Lightning Network na streamu. Aspoň co sleduju jako youtubery, tak rozhodně nemají. Oni všichni, jak jelita, používají akorát jako superchat. Ne, že by superchat byl blbej, ale tak ty vole, tak jednou děláme krypto, tak by tam měli mít krypto donaty. Nemají je tam. Jo, jasně, ovce, promiň Karle, ještě mají ovečky. Ovečky, krmení oveček můžete taky krmit přes to. Asa Diga Ebova, přesně, hele, to je z toho, že jo, to je z toho muzikálu, přesně tak, je to ono, Gordy, ty jsi to viděl, ty jsi na tom byl, na tom muzikálu, no tady, no, to spolu někdy proberem, Gordy je tady kousek od Prostějova, tak to s tebou někdy o tom pokecám. Jo, přátelé, já se tady musím přepnout na tu svou agendu, hele, Reedu funguje to asi, posílal jsi to přes Lightning, že? Honzo, jestli se dívá Honza Nol, ještě by tam mohla být nějaká poznámka, že to jde přes Lightning, abych já věděl, že to jde přes Lightning. Super, zlej to vyzkoušel. Kdyby tam bylo třeba hranatá, abych věděl, že to šlo Lightningem. A to spolu ještě doladíme. Tyjo, super. Tak jsem druhý kanál, který to má. Mají to ovečky Karla Béma a Kicom. To nevím, jestli je dobře nebo špatně, ale... Hele, díky. Super, děkuju přátelé. Je tu klasická počáteční agenda. Já bych chtěl opět poděkovat, posledně jsem to moc jako neprobral, ale za pivko z prostějovského pivovaru Axiom, já jsem to tam zmiňoval až na konci, bylo mi to trochu líto. Mimochodem dneska teda ochutnávám to, na co jsme se tady posledně dívali, na milkshake IPU. Jo? Je to vcelku pitelný, nebo jakože je to dobrý, je to v pohodě. Dál, co jsem to chtěl, druhá věc. Stavovali se tady za mnou opět z pivovaru i muflon, takže mám i nějakou zásobu z muflona, taky moc děkuju přátelé, není to žádná placená spolupráce, jenom mě tyhleti
pivovarští partneři a kamarádi zásobují pivem, jo, ale skutečně to není žádná placená spolupráce. A na tomhle místě bych chtěl ještě strašně moc poděkovat Lonimu, to je člen naší Discordové komunity, ten žádnou reklamu ani nechtěl, nic na nic takového se neptal, vůbec nic, jenom říkal, že chce prostě Discordové komunitě věnovat nějaký energeťáky, tady ty bomby, takže na Discordu, přátelé, běží takovej giveaway, je to tam všechno popsané, když vlezete do té roomky giveaway, tak je tam popsané, jakým způsobem to můžete vyhrát a vlastně se tam budou rozdávat tady ty energeťáčky, já jsem taky nějaký dostal, takže jak říkám, není to placená spolupráce, já to spíš jako vítám, že Lony se sám nabídl, že by prostě chtěl komunitě jako něčím přispět, že dá energeťáky. Takže já moc děkuju. Další důvod, přátelé, proč se připojit nám na Discord. No, vidím, že Lightning funguje teda velice dobře, takže za testování moc děkuju. Kluci, jenom když to zkoušíte, přes ten Lightning prochází to rychle. Já totiž, když si přes ten Lightning platím, tak to trvá třeba takových jako 5-10 vteřin, než mi to proleze. Asi jako to nemám úplně optimálně nastavený, protože já pořád v tom Lightningu ještě hodně jako plavu, takže to potom skonzultuju zase s někým, třeba s Downetem, to je taky člen mojí komunity, super, Boris, ten mi strašně pomohl s certifikátem, protože já jsem úplná lama, Linuxová, takže všem těmto lidem strašně moc děkuju. Hele, snažím se to maximálně zkrátit, ten svůj úvod, znáte mě. Poslední věc jenom, tady k mému e-shopu, Kryptofan píše 2 sekundy, a Ondřej píše 30 sekund, 10 sekund, OK, hele, to je v pohodě, hlavně, že to prochází. E-shop, přátelé, konečně je tam hrneček, který když jsem tady ukazoval, tak se vám hodně líbil, takže už je v e-shopu, vezmu to fakt rychle. Druhá věc, je tam třetinka pivka, já z ní dneska piju, takže to jste taky chtěli, někdo mi to psal, že preferuje spíš jako třetinku, takže máme hotovou i třetinku, nemám jich moc mimochodem, moc jich jako neměli. Třetinka, ještě něco jsem zapomněl v e-shopu, toto, jo. Já jsem dneska šel ještě, protože jsem tam měl hnusný fotky, které jsem předtím fotil, jenom tak, aby se neřeklo, tak jsem šel přefotit tady tuhletu černou čepicu. Takže ta je v e-shopu samozřejmě taky, ta už je tam teda nějakou dobu, ale já jsem chtěl říct, já jsem jich tady naobjednával na zimu poměrně dost a teď, takhle, aby mě tady prostě nezůstali viset do léta, rozumíte, spíš bych to jako dostal pryč rád z toho skladu, takže jsem tam dal slevu, je tam sleva asi 50 koruna, takže není za 499, ale za 449. A nebojte se, už uzavírám tuto komerční část. A poslední věc, co vám chci ještě ukázat, tak jsme udělali nákupní tašky, Hodl Your Bags, taková pěkná. Je taková malá, mám ji tady taky. Je to taková ta plátěnka do obchodu, moc tam toho asi jako nedáte, ale myslím si, že to jako v celku jako cool. Mimochodem tohle je nápad mýho dodavatele, Krysaře, který mi dělá potisky na trička a on vymyslel v podstatě i ten design, já jsem to jenom potom jako trošku jsme to jako spolu ladili, ale je to jeho nápad, takže já moc děkuju Krysařovi za tenhle ten nápad. A co se týče té tašky, tak ji mám tady taky. Hodl Your Bags, přátelé, pro všechny, kteří chtějí hodlovat svoje bagy. Tak. Lightning Bullet nainstalovaná poprvé v září na Chaincampu. Srdce Mario Havla plesá, přesně tak. Zkouška, test rychlosti platby, Gordy. Jo, super. Kniha Mormonova je skvělý muzikál, který jsem zatím pouze slyšel, ale naprosto bezkonkurenční záležitost. Gordy, já nevím, jestli to, kdyby s náhodou, až se to otevře a letěl třeba do New Yorku, tak my jsme tam taky koukali, na který jako muzikál půjdem a já jsem říkal, že to chci vidět rozhodně, že nechci jít na žádný Cats, taky ty klasiky, šli jsme na tohleto. Nebojte se, přátelé, končíme pomaličku tady tuhletu úvodní sekci, já se snažím to co nejvíc zkrátit, protože vím, že pár lidí to trigruje. Takže pojďme se spíš podívat teda, co jsem si pro vás dneska připravil. Ano, klasický úvod, vidíte, že ho mám naplánovaný do 2020, takže doufám, že to stihneme co nejdřív dojet. První téma FAT versus FOMO, protože my jsme si teďka ten minulej týden zažili poměrně dost jako nějakýho strachu, podle mě jako ne úplně opodstatněnýho. A já bych chtěl vlastně promluvit o tom, že je jenom jedna emoce, která řídí celý ten trh a to je strach.
a o tom si povíme za chvilku. Pak bych s váma chtěl skonzultovat svou exit strategii pro altcoiny, protože nad tím nějakou dobu přemýšlím a jako na něco jsem přišel a chtěl bych to tady s váma skonzultovat. Mám takovej jako nápad, jako jak to dělat, jo, protože no a k tomu se prostě dostaneme. Pak si dáme Coinespresso live klasicky, někdy asi, nevím jak nám to vyjde, mám tady zase nějaký jenom čas, aby se jako neřeklo, šarlatanská analýza, mám tady pro vás nějaký Hopium zprávy samozřejmě, Ethereum očima Michaela Saylora a Raula Paula, dva takový odlišný pohledy, docela mě to zaujalo. A pak bych chtěl promluvit o fenoménu DeFi Degens, o DeFi Degenech. Prosím vás, než zas někdo začne startovat na mě, že zas do něčeho šiju, tak to je pojem, který jsem nevymyslel já. Je to teda s podívem, ale nevymyslel jsem to já. Jenom abyste rychle viděli, co tím myslím, jo. Tady mám o tom nějaký články. Přímo na CoinMarketCapu nebo tady na nějaké jejich podstránce, která se jmenuje Alexandria. Co je DeFi Degen? Tady to máte popsané pěkně jako na obrázku, tady je tomu věnovaný celý článek na Coindesku, kdo jsou to ty degeni nebo degens, jo, v angličtině. Tady na Coindesku vám taky něco ukážu a tady je celý obrovský článek na Decryptu, že, a to chtěl bych vlastně končit jako pozitivně, abyste si nemysleli, že do nikoho riju, ne, neriju, spíš mě to zaujalo jako fenomén, že lidé roku podle Decryptu jsou DeFi degeni. Jo, takže k tomu se jako dostanem. Doufám, že to nebude zase někoho triggerovat, ale já jsem narazil nezávisle na sobě tento týden asi na 3 články, na ty DeFi degeny, tak mě to jako zaujalo, no, takže si o tom dneska něco povíme. Takže, pivovary jsem probral, Bomba Shop, přátelé, ano, ty energetiáky, detaily k té soutěži, k tomu giveaway se dovíte na Discordu, novinky v e-shopu ano a lightningovou bránu taky. Ještě tu mám jednu takovou, řekněme, krátkou komerční vsuvku, ale myslím si, že je to vcelku zajímavý. Ozvali se mě dvě firmy nezávislé na sobě, že vyrábí vlastně řešení pro uložení toho seedu. To první řešení je tady tohleto, je to Nia Seed, můžete se na to podívat, link jsem vám nechal v popisku. Já se tady jenom podívám, jestli tady k tomu máme, jo, tady k tomu jsou stránky. Zase jako způsob, jakým prostě uložit seed. A tady na těch stránkách si o tom můžete samozřejmě přečíst, jak jsem říkal, tak ten link je v popisku. O co teda jde? Je to poměrně jako takový, řekl bych, betelny, jak se říká tady nahané, betelny řešení. Jsou to takový kolečka na ose. A vy na to kolečko, nevím, jak moc to uvidíte, já to moc nepřiblížím, protože ho mi nezaostří, ale vy na to kolečko si raznicema vlastně vyrazíte ten svůj seed. Funguje to tak, že vám k tomu takhle přijde takovej držák, vy si tam nabijete to kolečko, dáte to tam, přijdou vám takhle raznice zase, nabijete raznici a kladivem prostě bouchnete první písmenko. Pootočíte to, tady jsou i takový jako nachystaný takový jako zářezy, pootočíte to, bouchnete další písmenko. Opakuju, že vám stačí vždycky z každého slova jenom 4 písmenka, aby bylo definované to slovo. Jo? Takže to je první řešení od českého výrobce Nia Seed. Link máte v popisku, je tam můj affiliate link, takže já z toho dostanu nějakou malou provizi, aby bylo jasno, to tady říkám vždycky transparentně. Takže Nia Seed. A druhý řešení, tohle je řekněme takový jako poměrně ultimátní, potřebujete na to kladivo, máte na to vlastně ty raznice. A tady kluci z druhé firmy, která se jmenuje RecoverySeed.cz, zase máte link v popisku, tak dělají takovou destičku, poměrně takový jako, si to tady zase přepnu, takový poměrně jednoduchý, elegantní řešení, je to prostě kovová deska, myslím, že je to z oceli, a přijde vám k tomu taková pěkná věc, taková jako gravírovací tuška, se kterou ve volném čase si můžete třeba vyvrtat zuby, a prostě funguje to tak, že tady to jede na baterku, zapnete to, no a začnete prostě tady hospodařit, že? Prostě to do toho vyškrábete, vyrijete to má na konci prostě, jak se tomu říká, to není vrták,
Kluci, jak se tomu říká, já jsem hovno takový strojař, rozumíte, já jsem gumidik v tomhle tom. Takže prostě tady tou věcí to vyškrábete do té destičky. Takže zvažte, jestli něco takového nechcete, je to trvalejší. Hrot, fréska, ano, fréska, nebo hrot nebo fréska, přesně tak. Vezmete si frésku, nebo tady ten motorizovaný hrot a zahrajete si na paní zubařku, jo? Vyrijete si to do toho. Máte tam prostě těch 24 pozic. Zvažte něco takového, protože papírek se slovama je super, ale dobře se to ztrácí, když máte jenom papírek. Já doporučuji, zvlášť třeba, když třeba máte šamíra, mimochodem, tady chci ještě ukázat u těch kluků z toho recovery seedu, tak mají i variantu, vidíte, že už to i Kryptomates to recenzoval, já jsem zase poslední, to je hrozný, mají i šamír edici, takže dostanete těch restíček víc a právě třeba, když to rozdělujete nějakým způsobem toho šamíra nějak po rodině, tak když někomu dáte prostě papírek se slovama, tak vám to ztratí, si myslím já. Prostě zvažte, jestli něco takového chcete. No respektive já to doporučuju. U toho niacinu chci ještě říct, on to funguje podobně jako ta kapsle, když potom budete procházet ty slova, tak bych si tady radši jako nechal našroubovaný a postupně ty slova takhle procházel. Jestli si pamatujete, když jsem recenzoval tu kapsli, tak jsem tam řekl takovou blbost, že se vám to vysype, ale i ta kapsle od toho kryptostylu je udělaná tak, že to uvolnit nemusíte a vlastně můžete ty jednotlivý slova takhle posouvat. Jo? Tady je ten princip jako podobnej. Obě ty řešení jsou moc pěkný, zvažte, jestli něco takového nechcete. Přátelé, to by byl celý úvod, který jsem skutečně stihl do 2020, jsem nejlepší. Takže ano, to jsem už taky říkal. Jo, ještě chci říct, CryptoGuru posílá $50, děkuju. Děkuji moc za tvoji podporu, 0001600000BTC. Děkuju, to je asi Milan, že? Milan, je to zaš ty, tak díky. Díky moc. Dívám se, kdo tady ještě psal, že tady je test Lightningu. Martin Bogvík poslal 200 korun, ne, že to prochlastáš. To se mi nepovede, protože pivka tady naštěstí mám zadarmo, takže to neprochlastám, děkuju. Cirka tak 10 vteřin, než se to objeví u tebe na streamu, odkliknutí na odeslat. Dobře, super. Hele, beru to částečně, tu lightningovou bránu i jako cestu k adopci, ve smyslu, že si to třeba budete chtít tady vyzkoušet. Brzo asi udělám nějaký video na srovnání nějakých lightningových peněženek a ukážu vám i, jak si udělat, prostě jak přesunout nějakou tu likviditu právě na ten lightning, abyste to mohli používat a pak mi to posílat tady na streamu. Takže tak, ještě jsem chtěl říct k tomu svému videu tam na konci, jak jsem pustil ten sprostej segment Team America, jeden z mých takových oblíbených filmů a ten konec jako mám, nebo tady ten segment mám fakt jako rád. Já jsem věděl, že to bude jako trošku kontroverzní, ale zároveň jsem si říkal, hele, podívám se hlavně, co řeknou patroni, jo. Patroni, že jsem si říkal, patroni si to platí, patroni mi napíšou, toto já podporovat nebudu, prostě promiň kamaráde, prostě končím s tebou. A nic takového se nestalo. Jako, myslím, že ne. Odhlásil jsem jeden patron s tím, že bude stavět dům a čekají rodinu a že každá koruna dobrá, to naprosto chápu. Přátelé, v takovém případě mi peníze neposílejte, prosím vás. To jako určitě... Pokud vás něco takového čeká, tak rozhodně neposílejte peníze mě, řešte primárně jako svoje záležitosti. A chtěl jsem říct, nikdo mě z těch patronů mě za to nikdo nevyhejtil. A ještě jednu věc chci říct, někdo tam říkal, že asi už ten můj kanál upadá, že musím nahánět pozornost tady těma věcma. Nemyslím si, přátelé, kdybych to chtěl, tak to dám na začátek toho videa, abych jako upoutal pozornost nebo z toho udělal virální video. Já jsem úplně bez jakéhokoliv upozornění to flágl nakonec, takže se tam dokoukali jenom ti skalňáci, kteří se dívají na celý obsah. Ti se tam dokoukali a nebyla to ode mě žádná snaha jako dělat nějaký virál, vůbec ne. A poslední, co jsem k tomu ještě chtěl říct, je, že asi si jako možná teďka víc budu dělat, jako hele, nebude to pokračovat úplně tímhletím stylem, aby bylo jasno, jo, ale prostě, když něco takového budu chtít udělat, tak to prostě udělám, protože to jsem prostě já, budete to muset jako asi nějak zkousnout, ale hele, to bylo vtipný. A hlavně, nikdo nezrušil Patreon, takže pohoda. Přátelé, takže to by bylo na úvod vše a pojďme teda na to naše první téma. A to naše první téma, ještě mě zajímá, co na to píšete. Jo, a navíc Combine
navíc Combine píše, vždy to běželo normálně v kině. Přesně tak, já jsem na to byl, myslím, taky svýho času v kině, jo. Myslím, že to bylo mimochodem od 12 let, nebo od 14. Simona píše, já to dokoukala, nejlepší scéna z filmu. Přesně tak, přesně tak. Kryptofan to nepodporuje, to by se to nelíbilo, kamaráde. Jo, ptáte se na klávesnici, klávesnice je Keychron K1 verze 4, jo? Takže tak. Jo, mimochodem, měl by nám fungovat zase dneska ten sidechain kompresor, takže když nemluvím, tak hraje muzika víc, doufám, že to funguje. Za jak dlouho si myslíte, že přejde Ethereum z Proof of Work na Proof of Stake? Tak nějaká forma Proof of Stake už jede na Beacon Chainu, ale než to přejde kompletně, než to úplně přejde, 2 roky, nevím, jako těžko říct, no. Nejlepší scéna z filmu je ta kopulačka. A píše Kryptofan. Jo, Kryptofan píše Kuba Hricov. A Kryptofan píše, že se mu to líbilo. Tak dobrý. Hele, moji moderátoři jsou s tím v pohodě, takže s tím všichni musí být v pohodě. 1869 lidí na streamu a ještě jsem nic neřekl, takže pojďme už konečně na to. OK. Vlastně celý to vystihl tady Dan Held. A v poslední době v celku můj oblíbenec. Jak média vyobrazují Bitcoin, jo? A to je úplně přesný. To je úplně přesný. Média to vždycky objeví a začne se psát, je to bublina, pak to spadne dolů, je to mrtvý, je to bublina, je to mrtvý, je to bublina, je to mrtvý a tak dále. V podstatě, a ještě si nám musíte představit, že vždycky, když to jde nahoru, tak vlastně tady, na té hraně náběžné, je to FOMO a tady je ten FAT. FOMO, FAT. A to je právě ta jedna emoce, která v tom trhu je jediná, existuje, a to je strach. Strach z toho, že mi něco uteče, protože najednou o tom prostě píšou všechny média, že Bitcoin překonal svoje all time high a já to zase nemám koupený, tak honem si to musím koupit, protože mám strach, že mi to uteče. Nebudu čekat na nějaký dip, musím si to koupit teďka. A pak to vyběhne nahoru, v celku logicky, po svým all time high to prostě vystřelí, protože se to dostane do price discovery fáze, o které jsem tady ale moc krát mluvil, že se taková věc může stát. Hele, kdo mě sledujete pravidelně, tak já jsem říkal, že kdyby se to vlastně chovalo jako v tom minulém cyklu, tak ta price discovery fáze nás může poslat až na 50 tisíc, jo. Nebo to nikdy samozřejmě nevíte, kam až to vystřelí. Mimochodem, myslím si, něco takového teďka čeká Ethereum. Ethereum na to má docela slušně nakročeno, kolik stojí, 1330, tam chybí strašně málo, fakt na to finální proražení all time high a může to být zajímavý, ale dneska se samozřejmě na graf podíváme taky. No a tak jsme s tím vyletěli a první korekce. A samozřejmě do toho přišly všechny ty špatné zprávy. Tether FAT, double spend na Bitcoinu, to jsem si říkal, když to se říkal, jsem to uviděl a automaticky mi naběhlo, to je blbost, to je prostě kravina. Ten kód je testovaný 12 let, kde by se tam teďka vzal double spend prostě. Ten Bitcoin je tak jednoduchý vlastně ve své podstatě, že kdyby tam měl double spend být, tak už by tam dávno byl, jo, tak jsem si říkal, to bude nějaká kravina. Trvalo mi 5 minut, než jsem to jako debankoval, než jsem zjistil, že je to kravina. A fakt mě nastral ten Cointelegraph, který mám jinak docela rád, i když poslední dobou spíš čerpám už jako z Coindesku a z Decrypto. Cointelegraph začíná být, nebo bývá trošku takový bulvární. Ale jak to mohli pustit ven? A ještě o jedné věci se vlastně chci v tomhletom směru pobavit u toho FADu a FOMA. Zapomněli jsme podle mě na jednu entitu, která v tom trhu působí. Jo? Máme tam ten nový narrativ, že přicházejí instituce a velké firmy typu jako Michael Saylor a jeho MicroStrategy, podle některých teda je to podvodník, to jsem teďka slyšel, ale myslím si, že ne a myslím si, že na to nejsou ani jako dost přesvědčivý argumenty. Nechme to být. Každopádně máme tu teda ten nový narrativ těch firm, které to kupují jako hedge proti inflaci. Máme tu instituce, které to kupují, ale zapomněli jsme, že v tom trhu působí ještě jedni hráči a zajímá mě, jestli víte, koho myslím. Double spend byl teďka na Kaury. Víte, koho myslím, přátelé? Na koho jsme tak trošku jako zapomněli?
Nemyslím vlády, chcem věřit, kdo to trefí. Myslím někoho, kdo je v tom trhu vlastně, řekněme, skoro od začátku. Banka ne, seniori ne, banky ne, mineři ne, hodleři ne. Ne. Retail taky ne, ale retail bude kupovat altcoiny, k tomu se taky... Ano, velké ryby, přesně tak. Karel Čech, na ty jsme podle mě trošku zapomněli. Velryby si s tím hrajou. Dneska to ukazoval Ivan Ontech na streamu, já ho sem tam jako sleduju, sice on jde hodně teďka takový ty videa jako 5 altcoinů, který z vás udělají milionáře a tak, ale hele, já ho pořád jako cením, protože on aspoň u těch altcoinů netvrdí, jakože on říká, že si jde pro ty gainy, že prostě se nechá na těch altcoinech jako vyvíst nahoru a prodá to. On dokonce říkal, že do bear marketu nechce jít vůbec s altcoinama. A on je v tomhle tom jako aspoň rovnej, že vám řekne jako jasně, tohle je zajímavý, tohle bude pumpovat, sleduje Pumpa Mentals a aspoň jako v tomhle tom je jako rovnej. To, že jako fakt šiluje svoje kde co, mě trošku jako vadí, ale člověk, když si to odfiltruje, tak tam zachytí zajímavé informace. A ta jedna z těch zajímavých informací je, že když se podíváte na Glassnode, to jsou, znáte Glassnode? Já jsem to ukazoval několikrát tady na streamech a v Coinespressech, vlastně to je ten analytický nástroj, nebo to jsou analytici Glassnode a oni poskytují poměrně jako zajímavý data, přehledy, grafy. Jo. A on má zaplacenou tu jejich dražší, možná i nejdražší verzi, dost o tom uvažuju, protože tam je třeba vidět, jako kolik mincí přichází na burzy a kolik odchází z burz, jo. Tady někde jsou exchange activity. Tady to vidíte, ta zelená je kolik přitíká na burzy, ta červená je kolik odtíká z burz. Vidíte, že mi to vlastně neukazuje, mě to tady neukazuje data za posledního půl roku, protože nemám zaplacený ten profi účet. A on tam ukazoval jinou metriku a to, že se brutálně zvětšil ten počet adres, kde je víc než 1000 bitcoinů. To znamená, že zatímco co retail teďka na prvním dipu posranej prodával, tak velryby akumulovali. A já bych jako nepodceňoval vliv těch velryb a to se netýká jenom to, jak si budou hrát a hrajou s retailem, ale i to, co budou dělat s altcoinama. Protože a k tomu se vlastně taky tady dostanu, nebo víte co, můžeme si na to podívat konec konců hned. Larry Čermák tady, a já jsem o tom dost jako přemýšlel, Larry Čermák tady píše, že je vcelku překvapený, jak jsou silný shitcoiny tady na tomhletom dipu, když to teď padalo. A je potřeba si uvědomit, nebo držet v mysli, že celá ta rally na Bitcoinu byla spuštěna a udržovaná institucionálníma investorama, kteří kupovali Bitcoin. A tady píše, já jsem to myslím už zmiňoval v tom Coinespressu, a věřte mi, že když já říkám, že nechytají na nic jiného, tak nechytají na nic jiného, a to včetně Ethereum. To znamená, instituce, dle jeho názoru, nebudou kupovat ani Ethereum, prostě budou kupovat Bitcoin. A tady potom píše, mimochodem, když to říká Larry, tak bych tomu věřil, uvědomme si prosím vás jednu věc, to je člověk, který nedělá nic jiného, než že se prostě rýpe v těch datech. Jo, to je prostě jako, on je kryptoměnový analytik. On je šéf výzkumu v Bloku, což je něco mezi takovým jako médiem a analytickou společností. Já přesně vlastně nevím, jak oni působí. Mimochodem, snažím se Larryho uhnat na stream, protože je to Čech, jmenuje se Vavřinec, je to Vavřinec Čermák a jeho táta je Miloš Čermák, poměrně známej novinář u nás, taky píše o technologiích, takže jablko zřejmě nepadlo úplně daleko od stromu. Snažím se Larryho uhnat, už jsem sehnal i prostředníka nebo člověka, který ho zná a zatím mi neodpověděl, protože si myslím, že je docela dost busy, jo, takže budu se ho s tím snažit dostat, protože podívejte, pokud mám se na něco spolehnout, tak já jsem jenom, jediný, co já tady dělám, je, že interpretuju nějaký data, snažím se vám je prostě jako předat. A vybírám si k tomu ty nejlepší zdroje. A dlouhodobě Larryho sleduju a Larry prostě ví, co říká a ví, co píše. Ale on tady píše, aby to nevypadalo zase jako nějaký moje maximalistický šilování, jo. To, proč jsou udržovány teďka silně proč se tak daří tím altcoinům je, že spousta lidí bere z Bitcoinu profit a dává ho právě do jiných mincí a potom tady ještě píše a hlupáci jako z retailu, retail dump fucks, jo, nechci to překládat úplně doslova, zase bych dostal mlatu, že jsem vulgární.
všichni ti, co přišli za poslední dva týdny, dělají přesně to, o čem jsem do jisté míry tady mluvil mockrát. Bitcoin bude drahej, všichni na to budou koukat a ty vole, to stojí 40 tisíc, 30 tisíc, asi nemůžu koupit celý. Takže ano, budou kupovat i Ethereum za hluku, už bude drahý. Ale Polka za $20, že jo, prostě nebo Chainlink, to jsem tady zmiňoval mockrát. A teď, já jsem právě začal přemýšlet o těch svých altcoinech, jestli teda, když Larry říká, a dlouhodobě se to ukazuje, že instituce jako chtějí vlastně jenom Bitcoin, možná nějakou část do Ethera, jo. Raoul Paul píše, že je třeba s 20% má v Etheru. Já si obecně myslím, že 90% všech nových peněz od těch institucí poteče do Bitcoinu, protože on to tady mimochodem potom ten Larry zmiňuje, má na to docela takový tweet storm a zmiňuje to, že pro ně to není něco jako diverzifikace do kryptoměn. Ne. Oni to vnímají jako makro, jako ty makro assety a chtějí se schovat někam před tou zvýšenou inflací, kterou očekávají, a oni prostě chtějí Bitcoin, protože Bitcoin je jasně daný a jasně jsme se na něm zhodli jako na udržiteli hodnoty. Takže oni z 90% si myslím já půjdou do Bitcoinu. Ale aby mě tady třeba Jirka Kulach, který vím, že drží skoro všechno v Etheru, on už to tady psal několikrát, dokonce psal, kolik ho má, Jirko, mimochodem to nedělej. Jirko, zváž, jestli nechceš třeba něco přesunout jako do Bitcoinu, jo? Já vám řeknu, nebo takhle. Velryby to budou dělat, velryby toho budou využívat, si myslím já, protože to dělali i v minulém cyklu. Oni hýbou částečně s tím trhem. Vypumpuje se Bitcoin, paráda. Velryba to vezme, nebo se ty oni, já bych řekl, že existují možná i něco jako velrybí kartely, nějaký tajný telegramový účty, nevím, to už jako je někde na úrovni nějaké konspirační teorie. Ale dokážu si představit, že velký velryby se domluví a řeknou, OK, tak co vypumpujeme dneska? Tak, Chainlink, rozumíte, a vypumpujou to. A hloupej retail, dump money, nemyslím to nějak zle, ale tak to prostě je, dump money chytá ty pumpy, že jo, co je Chainlink, to dlouho nic nedělalo, teď to pumpuje a začnou kupovat tyhle ty věci. To, co já obecně chci, je být tady v těch coinech a proto v nich taky už jsem od léta, jako od začátku, já nechci chytat žádný pumpy, jo, to je prostě, to se právě dělalo ten minulý rok na těch ICOčkách a já víceméně jsem ve fázi, kdy už nechci žádný altcoiny přikupovat, ani nebudu lovit žádný gemi, jak to někteří říkají. To, co mám, toho se spíš budu zbavovat. A to je právě jako druhá věc, kterou s vámi chci jako probrat, a to je ta moje altcoinová strategie. Ale k tomu se asi dostaneme až za chvilku. Ještě k tomu FADu, jo. Mimochodem tady píšou, tady ten jako, to je takový jako meme účet, jo. Známej Bitcoin maximalista Larry Čermák se vám snaží, nebo říká, že institucionální investoři budou kupovat jenom Bitcoin. Snaží se vám dát jenom nějaký FAT, abyste vystoupili ze svých nelikvidních shitcoinů. Nenechte ho, Guggenheim přichází. To je samozřejmě jako takový meme účet, který si z toho dělá srandu, ale do jisté míry, pokud, jako já si myslím, pokud se jako vyloženě nechcete zmýlit, tak jako nejistější je skutečně být jako případně jenom v Bitcoinu. Podle mě tam se jako nespálíte, toto není finanční rada. Ale ty instituce, a Larry tady píše, že ví, co říká, že se s těma firmama baví, budou chtít kupovat hlavně Bitcoin. To, co budou dělat velryby, to je právě jako k diskuzi, ale instituce, a vidíme to, Sailor taky nedělá, Sailor taky nekupuje nic jiného, Sailor kupuje jenom Bitcoin. A mimochodem, já jsem teďka, tak jak schytal nějakou mlatu od nějakých lidí, tak jsem si pouštěl nějaký rozhovory s Michaelem Saylorem a podle mě teda, on o tom Bitcoinu podle mě hrozně pěkně mluví, má skvělý jako přirovnání. Naposledy jsem takový jako dobrý příběhy a přirovnání slyšel od Andrease Antonopoulose, takže mě se Michael Saylor moc dobře poslouchá. Možná je to jenom tím, že si potvrzuju svůj confirmation bias. Jo, uvidíme. Muzika je na hlas? Hej, tak já stáhnu. Přátelé, je to lepší? Je to lepší? Stáhl jsem to o nějakých 7 decibel. Od Vánoc plus 100% v altech oproti Bitcoinu, píše Milan Kubíček. Hele, muzika je lepší, jo? OK. Jo, on ta muzika je totiž hlavně divná, no, já dám na další písničku. Já jsem totiž, přátelé, to je druhá věc, já jsem zvolil trošku jiný playlist dneska. Doufám, že to není nějaký playlist, za který dostanu zase nějaký strike. Víš co, tak já přepnu
Dáme si tam náš klasický playlist. Michael Saylor je skémer a Michael Strategy může za to dotkom bubble. Kde jsi to slyšel, Kubo? To je zajímavý názor. Hele, teď je to dobrý s tou muzikou. Přesně tak, house, dáme si house. Playlist do posilky, přesně. Co jsem to chtěl? Pustám nějaký bomby, dobrý. Já to ještě trošičku to jako vytáhnu. Dobrý. No, když budu takhle mluvit, tak by se měla zase stáhnout. Je to takhle v pohodě, stáhl jsem to nějaký 3 decibely. Co říkám aktuálně na Ethereum? Já vím, Kubo, odkud to máš samozřejmě, jenom se v tom nechci tady babrat, ale slyšel jsem to taky, dokonce jsem tam četl tvůj komentář. Dobrý den, jste nejlepší bitcoinový youtuber, děkuju RT. Co si myslíš o Clubhouse? A to teďka nějak letělo? Nějaká jakby sociální síť? Musím se na to podívat, nevím. A to ne, tam nemá nic společného, jako, to nemá nic společného s kryptoměnama, ne? To je, nebo to má něco? Raději nic nevytahuji, když jsme, OK. Já jsem chtěl ještě vysvětlit, co se stalo, když jsme u toho FADu, jo, který teda ovládl ten minulý týden, proto jsem to použil jako téma toho streamu, že jo, prostě. Nenechte se zblbnout tím FADem, protože mám právě jako pocit, mám pocit, že ten FAD se hrozně hodil, ten vždycky přichází, když je nějaká korekce a teď se zjeví jako tether, double spend a mám někdy pocit, že tohle to právě jako podsouvají ty velryby, který využívají toho strachu těch nováčků a chtějí je obrat o ten jejich Bitcoin. Nevím, jo, to tady trošku jako spekuluju samozřejmě, ale jaká je to náhoda, že když vám jede FOMO, tak vychází všechny články. Guggenheim říká, že to bude na 400 tisíc. Mimochodem, Guggenheim říkal, že to bude na 400 tisíc a včera nebo předevčírem jejich šéf napsal článek, že dost možná jako Bitcoin jako topoval, že je prostě jako konec. No tak to je divný, ne, když předtím říkali, že to bude na 400 tisíc. Takže jestli se to náhodou jako těmhle těm lidem trošku jako nehodí, tyhle ty jako informace a zprávy. Nevím, nechám na vaše posouzení. Každopádně, jaká je to náhoda, že když to je letí nahoru, tak všichni na 400 tisíc a JP Morgan to bude na 156 a sežere to zlato, protože zlato už nikdo na nic nebude nikdy potřebovat, zahoďte to do kanálu, ty vole. Bitcoinovýho, klidně, posílejte sem unce, beru všechno. A ty vole, pak je korekce o 30-40%, což je teda jako dost, ale my víme, že v bull marketech takové korekce jsou a je konec. Tak jsme vytopovali, zavíráme krám, poslední zhasne, konec Bitcoinu, narrativ končí, všechno končí, vše dobré končí, všechna voda steče, stázina se dostane Kubovi za ženu. Je, kurva, pardon, vždyť my víme, že to tam bude po cestě, ty korekce. Jak je možný, že teďka tento týden byl takovej fat? No prostě to tak je. A mám pocit, že to částečně právě jako... že to částečně živijou i ty velryby. Jak to mohlo vyjít na tom Cointelegraphu? Že bych mlátil, ty vole. Tak, pojďme se podívat, jak vznikl ta fáma o tom double spendu. Tady to popisuje Andreas, doporučuji přečíst přímo od něho, já se u toho určitě zamotám. Musíme si uvědomit, že blockchain není prostě taková řada pěkná těch bloků za sebou, ale sem tam se vlastně větví a vzniká tam takovej strom. Ten strom vlastně tam může vzniknout na chvilku jak kdyby fork toho blockchainu. Kdy se to stane? Dva těžaři nezávisle na sobě, řekněme, že třeba jeden je v Americe a jeden je v Číně, dokážou uzavřít ten blok, vytěžit ho. Každý v něm má trošku asi jiný transakce, nebo bude to asi velmi podobný, ale rozumíte, každý v něm bude mít trošku jako jiný transakce. A teď, když se na to navazuje další blok, tak já jako těžař si najednou prostě můžu vybrat, kam to teda zavěsím, protože jsou tam najednou dva chainy se stejnou délkou a obvykle to ten těžař zavěsí tam, který mu prostě se objeví jako první. Prostě tak, jak hledá vlastně v té své síti, tak zjistí, hele, tak tady je nějaký chain, který je nejdelší, tak tam to zavěsím, jo. Zavěsí to tam a teď se vlastně těží další to kolo, no a když se zase jako vytěží,
tak tenhle ten chain vyhraje, protože je delší. A tady vám zůstane takovej vlastně blok, který je osamocený, respektive je to, jakby, jak se tomu říká, orphaned, jak se tomu říká, sirotek. Tam zůstane sirotek, na který nikdo nenavázal. A z toho, co tady prostě Andreas popisuje, se zřejmě stalo to, že ta jedna transakce byla nalezená v těch dvou blocích, ona potom tady zanikne. Proto je taky potřeba sem tam, když jako děláte transakci, proto to vyžadují burzy, třeba Coinbase vyžaduje, myslím, 3 transakce. A to je právě kvůli tomu, aby nemohlo dojít tomu double spendu. Aby se nestalo to, že se někdo vlastně to dostane do toho bloku, teď tenhle ten blok jak kdyby zanikne a najednou by tam ta transakce nebyla, protože se může stát, že tady byla transakce, pak se pokračovalo na tom druhém chainu a tihleti to nevytěžili, na tyhle ty se navázalo a tady tahle ta potom zanikne. Proto se čeká na 3 ověření, aby bylo jasné, že je to zapsané v té historii toho blockchainu. No, nevím, jestli jsem to vysvětlil úplně dobře, jestli jste to pochopili, já jsem se tomu určitě jako zamotal, ale... Ondro, já vím, že se... takhle, Ondra tady píše naprosto správně, že se doporučuje 6 potvrzení, ale těch 6 potvrzení si myslím, že je v celku už dneska overkill, protože Andreas tady píše, že... Andreas tady píše... composing... že k těm takzvaným blokovým reorganizacím, že ta jednobloková je v celku běžná a stává se vždycky jednou za pár týdnů, jo? Že tam prostě vznikne ten samostatný blok, ten sirotek a jede se jak kdyby dál a on zanikne. Ta dvoubloková říkal, že se stává méně často, že se stává párkrát za rok a ta tříbloková reorganizace je extrémně vzácná a on tady píše, nemyslím si, že jsme někdy nějakou viděli. To znamená, že teoreticky, ano, je dobrý čekat na 6 potvrzení, to znamená, že teoreticky byste jako čekali hodinu, než skutečně víte, že ty bitcoiny jsou vaše, ale v praxi nemá smysl čekat na potvrzení 200, 500, 1000, jako dobrý, možná 2-3 bloky, jo? Respektive 3 ty potvrzení, ale 6 potvrzení v podstatě overkill. Na 6 potvrzení bych asi čekal, kdybych převáděl $1,000,000, tak bych si počkal na 6 potvrzení. Co se děje s těmi transakcemi, které zaniknou? No, oni se jak kdyby nikdy nestali. Najednou je to tak, že vlastně oni byli v bloku, který nakonec není v tom hlavním chainu, takže vlastně se to nikdy nestalo a ty kdybys poslal transakci, kterou náhodou teda někdo vytěžil a zůstala v tom sirotkovi, tak by se ti za chvilku objevila zpátky v peněžence, protože by ji to vykoplo. Nebo zřejmě by se vrátila, teď nevím, jestli to říkám správně, ona by se asi vrátila do mempoolu, kde by čekala, než ji teda někdo vytěží. Říkám to správně, kluci? Vrací se do mempoolu, píše Ondra Novák. Takže ona se vrací do mempoolu, což je taková jako zásobárna, kde se čeká na zpracování a zřejmě bude vytěžena, pokud jednou někdo vytěžil, tak zřejmě bude vytěžena jako velmi brzo nějakým jiným těžařem. Petře, ahoj, zdravím tě do Norska. Proč nemáš 4K videa? Už by bylo na čase jít s dobou. Podívám se na to. Tady tenhle ten foťák je 4K, tady ten není. Podívám se na to, jestli se dá jako streamovat, jestli se dá streamovat 4K. Ano, tak ten orphaned blok je jako sirotčí, že jo? On prostě, on ho najednou jako nikdo nechce a nikdo na něho ani nenaváže. Hele, přátelé, popsal jsem to aspoň trochu srozumitelně. Já akorát nevím, jak na to mohl ten BitMEX Research jako, jak mohl uvíst, že to byl double spend. Co se tam stalo je zřejmě, že prostě ho najednou viděli ve dvou blocích, že ta transakce byla utracená dvakrát, ale jeden z těch bloků musel být ten orphaned, ten sirotek. Co píšete? Jasně, srozumitelný. Sirotek, moc dobrý. Jo, máme víc odběratelů než Bitcoin dolarů. To mě úplně tolik netěší mimochodem teda. BitMEX čeká jenom na jedno potvrzení, vidíte to, píše tady Ondra Novák. Přečtěte si, když tak, pokud vás to zajímá, ten tweet toho Andrease, on to tam popisuje asi líp, než jsem to popsal já, ale abych to nějak, mám to nějak zhrnout, nebo jsem to popsal dobře. Prostě se těží, teď dva těžaři prostě přijdou, těžaři to zamčou, teď se jde dál, na jeden se naváže a na druhý se nenaváže. Asi rozumíte, jo? A teď se může stát ještě, že na to ještě vzniknou jakoby 2 bloky, 3 bloky a to se právě moc nestává. Obvykle zůstane prostě viset ten blok jako jeden sám. A je to jak kdyby, Ondro, to je jak kdyby hashovej strom,
říkám to správně, že takhle vlastně vzniká ten hashovej strom a mě zajímá ta jeho nejdelší větev. Jo, a mimochodem Andreas na to měl celý stream, takže vás, jestli vás ta problematika zajímá, tak Andreas to vysvětoval na celém streamu. Jo, zamčou, to je taky hanácký slovo. Je to hashovej strom, že? A mě zajímá ta nejdelší větev. Po cestě prostě můžou vznikat jako nějaký malý větévky a ty mě nezajímají, protože na ně nikdo nenavazuje. Ano, každý blok odkazuje na předchozí, ano. A dva bloky můžou mít jednoho rodiče, jo. Dobrý. Pojďme se v tom nerýpat, nebo se, hele, to je přesně, tady tohleto téma je přesně spíš na to, že si ho jako zpracuju jako takovýto fundamentální video, kde se tím jako zabývám, řekněme, trošku seriózněji a připravím se na to, jo. A to jsou mimochodem, přátelé, mimochodem ty fundamentální videa, kam si jako netroufnu dát takovou věc, jako jsem dal do toho posledního Coin Espressa, jo. Ty zůstanou poměrně jako family friendly. Ale zase jako já úplně nechci jako formovat svůj kanál, protože se na nás dívá pár jako nezletilejch. Já teda zdravím všechny ty kluky, já jsem za ně rád, jo, ale nemůžu prostě zase jako se podřízovat a já zase úplně nechci být jako you a hele, ty vole. Rozumíte? Přesně, zamčo a rožno, to je píše Urgent. Si vždycky u nás, když někdo někomu řeknu vždycky v Čechách, prosím tě, rožni. To neví, co po mně chce, co po něm chcu, tak co mám rožnit? A já s tím samozřejmě myslím, že má jako rozsvítit v místnosti, že jo? U nás se říká rožní. No nic. Třeba jsou tu uhylky. Ano, pardon, já vždycky zapomínám na ty děvčata. Já zdravím všechny děvčata. Typuju, že dneska... Kolik je tady děvčat? Napište do chatu. Typuju tak 5. Ti nezletili znají více z prostých slov, než by si dokázal představit. Přesně tak, já to si myslím taky mimochodem. A jestli jim to rodiče zakážou, tak se musíte na mě dívat tajně, no. Ser na to, mě je 15 a mám nakoupený kryptoměny. Dobře. OK. Andrease jsme probrali, Larryho jsme probrali a já jsem vlastně tak jako celku nestandardně začal tím Twitterem, jo. Pojďme se podívat, přátelé, stejně vás zajímá graf, je mi to jasný, protože jste tady všichni kvůli technologii. Pojďme na ten Bitcoin, jo. Ještě jednu věc. Mimochodem, dívám se, jak jsem si vzal tu košili, že trošku interferuje. Počkej, se dívám na ty holky. Co píšou ty holky? Spio, jo, zamčo, Veronika, tože já, když už jsem zle... Potvrzuju, Simona... Co ty a Cardano? Držím Cardano, klidně řeknu. Co máme, víš, že vznikl nový altcoin, to se děje podle mě tak každou vteřinu, bohužel. Nebo to dobře. Je tady Tereza Vogničová, Karolína Kolstrunková. Jsou tady holky, super, super. Marcela Václavíková. Odvárka už bude teďka posílat na Lightning, děkuju. A tam není vidět postupka, co? Hele, musíme se s Honzou domluvit ještě, že by to udělal, že by se zobrazovali i Satoshi. Potřebujeme, aby se to zobrazovalo i v Bitcoinu. To určitě ještě uděláme. Kuba nás zdraví z kryptohospůdky. Viděl jsem, že na Discordu vznikla něco jako kryptohospůdka. Přátelé, někdy se za váma připojím, ale rozhodně jsem včera nemohl. Pár lidí mě zvalo, děkuju, jste moc hodní, ale... Děcka pokračují v tom, že jim rostou zuby, ono totiž to nekončí jedním zubem, že jo, to je prostě jako nekonečný, takže no nic, nebudu tady řešit svoje problémy s děckama a jejíma rostoucíma zubama. Děkuju, přátelé, všem moc za donaty. Děkuju moc všem za donaty. Přátelé, pojďme na ten graf. No! Měli bychom se na něho podívat nějak objektivně a objektivně tohle to je bearish struktura, to není padající, to je klesající, aby mi zase nebyla za slovo, to je klesající trouhelník. Zase mi tam někdo psal, že už nejsem hodler, že to tradím, ale já jsem chtěl říct, někdo mi tam psal, že jestli si ty úrovně nevymýšlím, že jsem několikrát tak dobře nakoupil, že buď jsem teda jako střelec, anebo lžu. Tak to se mě jako trochu dotklo, protože přátelé, já jsem se několikrát říkal, že budu prodávat na 40, takže jsem prodával 39,5, taky jsem říkal, že to dám pod to. A pak, když jsem viděl, že to padalo, tak jsem to nabral. Pak jsem to znovu prodával na 39 a byla to halus, já neříkám, že ne, byla to halus, ale na 39,5 to znovu dolezlo, knotem to šlo myslím až na 40 000 nebo lehce na 40 a
Teď jsem to znovu nabral, protože to tam dolezlo. Co mám dělat? Tak jsem lucky shooter, je to tak, ale nelžu. Jestli rozhodně tady něco na tom kanálu nedělám, tak nelžu. Takže teď momentálně to dolezlo sem a já jsem znovu v Bitcoinu. Jo? Jsem znovu v Bitcoinu a ještě jednu věc. Psal mi tam fanoušek nebo divák, jestli je to jako rozumný vlastně to kupovat zpátky, protože pak se mi může stát, a to je pravda, že když to půjde třeba přes 100 000 a dipne mi to a já to nakoupím a pak se mi to zřítí, tak vlastně v tom okamžiku, když vezmu tu svou strategii a exitovou, tak já se ochudím o ten největší top, protože si to nakoupím zpátky a ono mi to spadne. A to je pravda, čili pokud mi ten trh dá ještě příležitost tohleto třeba zopakovat na 60-80, tak klidně tohleto ještě zopakuju, ale od 100 000 nahoru už takovou věc dělat nebudu. Prostě vezmu profit a jdu. Už to nebudu kupovat zpátky, i kdyby to dipnulo. Protože se může stát, že tam už se ta bublina podle mě skutečně může jako přefouknout a budem padat dolů. A já bych přišel o ten největší exit. Protože já to beru pořád po 4%. Ještě mi říkal, že jsem samozřejmě hovno hodler, že to sbírám to po 4%, prodám maximálně 40% svého Bitcoinu. Ale od 100 000 už si s tím teda takhle nebudu hrát, protože pak už je to nebezpečný, to je pravda. Takže děkuju za připomínku a za to jsem vcelku rád, že právě máme tu komunitu tady, která mi umí i poradit a říct, hele, tohle asi není úplně dobrý nápad. Takže za to děkuju. Pokud potom pojedeme třeba na 60 a zase to udělá něco takového, tak to klidně zase zopakuju, protože zase budu vědět, že pod 60 budu prodávat. Takže zase na 59,5, zase se z toho vyliju. Pokud to neprorazí 60, potom a spadne to třeba na pade, tak to zase vezmu zpátky. A pak mi zase, nepište mi potom zase, že jsem lhář. To mě fakt jako, na to jsem teda, přátelé, trošku citlivej, protože jsem tady dopředu řekl, kde to budu přesně prodávat. A ano, Trh mi přeje, je to tak. Nikdy jsem to neobchodoval a najednou prostě se mi povedly 4 zázračný trady. Je to tak. Štěstí začátečníka, proto se do toho taky dál nebudu pouštět. I když dneska jsem teda prodával Ethereum, ale to vám ještě za chviličku řeknu. Zpátky na tohleto, jo. Tohle je bearish struktura, jednoznačně. To znamená, že je větší šance, že se zřítíme dolů. Kam dolů? Pokud to tady dipne pod těch 30, tak si myslím, že je to celku jako problém. Těžko zase říct přesně, kde je ta úroveň. On je to zase celkový tady ten klaster. Jo, můžeme to možná vzít i s těma knotama. Těžko říct, jo. Takže to je nějakých třeba 29, něco takového. A pokud, když se díváte na ty kluky, jako je Moon nebo Ivan, tak v celku už víte, jak se to měří. Vezmete tady ten dotek, prostě kam to došlo nahoru a přenesete si to prostě, kde to bude breakovat, což tady v tomhle tom je úplně jako jedno. V podstatě by to znamenalo, že ten break by mohl být až zpátky třeba na 20 000. Je to možný. Prostě pokud to technicky má vít, celý ten trojúhelník, já jsem na denních svíčkách, tak se klidně můžeme podívat na 20 000. Na druhou stranu, jakákoliv tady ta konsolidační struktura, která je po cestě, já si tam ten graf nechám, která je po cestě v bull trendu, a já si myslím, že jsme v bull trendu, je spíš jako konsolidací před tím, že to jako může vystřelit zase nahoru. Podívejte se, když to dám na 4 hodinovky, jenom tak jako pro zajímavost, tady byl, přátelé, taky klesající trojúhelník a vidíte, že nakonec breakl nahoru. Takže to můžeme zopakovat. A nemusíme samozřejmě, ale klidně bych si jako, teď to zrovna trošku jako padá, ty retesty toho spodku mi nedělají úplně radost, protože každým dotekem je to slabší ten support a pak to teda může breaknout, jo. Ale klidně se může stát, že breakneme tuhletu trendovku tady nahoře, prostě v okamžiku, kdy my se dostaneme takhle nad to, tak to bude daleko jako pozitivnější podívaná. Pak ideálně něco jako retest toho trojúhelníku a mě samozřejmě nejvíc zajímá break 42 000, jo. Co budu dělat s touto situací? Vůbec nic, protože ať jsem udělal pár úspěšných odchodů, tak jsem stále hodler. Tady mám teďka nakoupený Bitcoin, pokud by to tady jako prasklo, tak já s ním nic zla nebudu, prostě hold v něm zůstanu. Možná si říkáte, hele, ale ty jsi měl jako strategii a teď nebudeš mít ty 4%. To je pravda, beru, ale ty 4% mě úplně jako nespasí. Jo? Já jsem to měl vymyšlený tak, že budu brát 4 a samozřejmě, že pár po cestě jako seberu. Takže teď, jestli se to tady urve dolů a je jako konec
bublina splaskla, no tak zůstanu v Bitcoinu. Jako žádná hruza. V tomhle tom si myslím, že ten můj hodl je v celku jako v klidu. Já jsem byl schopen namnožit Bitcoin. Docela jako jsem s tím jako spokojený, takže já si nestěžuju. Takže opakuju ještě jednou. Vidím tam šanci, bylo by to úplně to nejlepší, co se nám samozřejmě může stát, že by se to tady teďka, že to tady prostě jako nějak skonsoliduje v tom trojúhelníku, breakneme ho a pak chci vidět to přes 42 a bude to super, jo? A pak si zase můžeme říct ano, korekce, jedeme dál. Může to trvat samozřejmě ale i deal. No a pokud to vyjde technicky a má to padat, tak buď se to může nabírat už tady, já tady mám někde ten volume profile, mám to tady. Tady to vidíte, jo, ty úrovně. Takže tady by se to mohlo nabírat, případně by se to nabíralo až někde tady kolem 23 třeba. A pak třeba až na těch 20. Těžko říct, přátelé. Ono se to navíc rádo někdy popáruje i tam, kde ty objemy právě historicky nejsou. Takže ono to může být klidně i mezi tím. Tam často prostě to zatlačí, dostane se to tam třeba knotem, jo. Dobrý. Pojďme asi, Tomáš Trutna, jestli jedu furt DCA, jedu furt i DCA, ale říkal jsem tady mockrát to, že už to jako aktivně nepřikupuju, a že jsem se naučil Bitcoin vydělávat. Jednak třeba na streamech, affiliatama v popisku, vyplácí mě Trezor i Ledger, vlastně vyplácejí v Bitcoinu, takže to je moje forma DCA, jenom abych byl teda kompletně transparentní. Už neberu žádný svoje peníze, které bych aktivně posílal na burzu a kupoval Bitcoin, jo. Pak dělám ještě DCA trošku jiný z altcoinů a to vám za chvilku vysvětlím. Vlastně pojďme se podívat na jednu věc a tady vám hned ukážu jednu zajímavost. Ethereum má dle mýho názoru samozřejmě jednoznačně našlápnutý na proražení toho all time high. Aktuálně ho máme za 1326 a dneska o tom měl Ivan taky video a já s ním totálně souhlasím, že proražení toho, vidíte, že tady máme něco nakreslené snad z minula. Proražení toho all time high je samozřejmě extrémně bullish věc a tady může dojít k tomu, k čemu došlo na Bitcoinu, k nějaké té takzvané price discovery fázi, kdy to jako může letět a může to letět hodně. Dneska Ivan říkal, že by se jako nedivil tomu, že kdyby jsme brzo viděli Ethereum za $2000. Nechci být tady hlavní FOMO-mistr a moonboy, ale jako jo, já si myslím, že je to dost možný, protože se to může chovat stejně jako Bitcoin. Prostě se to dostane do té price discovery fáze, kde sky is the limit, tam není nic, o co se to zasekne. A ještě moje oblíbená formace, že taky jsem kvůli tomu prostě jako udělal hrneček cup and handle. Tady v podstatě něco jako cup and handle máte, jo, on jako sice na takových jako je to prostě jako takhle a teď se to tady trošku zasekne, než to jako proletí, což už se tam v podstatě stalo. Bitcoin dělal to samý, to vždycky má trošku jako problém, než to prorve to all time high. Když si to dáme zpátky na 4 hodinovky, tak vidíte, že něco ve smyslu toho handlu, toho ouška tady jako sformovaný je, hodně takového bolavého ouška, takového jako retardovaného, ale ano, že to chvilku jako bojuje s tím all time high. Vidíte, že ono tam jenom nakouklo a stáhlo se, protože se stáhl mimochodem Bitcoin. Ale co si myslím, grafy na TradingView, TradingView.com, vždycky se někdo ptá. Hoši, hoďte tam někdo link, prosím vás. Myslím si, že Ethereum celku úspěšně útočilo na to all time high, ale pak přišel ten dip. A pak přišel ten dip, který na Bitcoinu, který stáhl prostě všechno. Ale co je právě jako ještě zajímavé a co hodně jako sleduju, Ethereum Bitcoin graf. Tohle je Ethereum vůči Bitcoinu a tady vidíte, že dneska hlavně se Ethereum docela urvalo proti Bitcoinu. A já jsem tady udělal jednu věc a sebral jsem, počkej, mám tu 21, tady ho nepotřebuju. Sebral jsem část profitu z Etherea do Bitcoinu. Vysvětlím proč. A vzal jsem 10% svých Etherů a dal jsem to do Bitcoinu. Protože jednak si myslím, že instituce půjdou jako primárně do Bitcoinu a za druhé v podstatě jsem udělal něco jako takový portfolio rebalancing, protože
Alty začaly trošku moc střílet a najednou mi stáhli Bitcoin někam pod 60%, asi na, pod 70%, asi někam na 65%. A s tím já prostě jako nejsem úplně OK. Já se prostě tlačím do toho, abych pořád v tom Bitcoinu měl třeba těch 70%. Tak jsem si řekl, OK, Ethereum prostě dneska pěkně pumpuje, může to být jako i lepší samozřejmě, podívejte se, kam ono může jít, jo. Tohle je graf proti Bitcoinu, to je totiž to, co primárně zajímá mě a možná by vás mohlo zajímat taky. Protože tady ta špička je až někam, že to bylo asi 0,1, to znamená, že za jeden Ether jste si koupili 0,1 Bitcoinu, jednu desetinu. Aktuálně jsme na 0,04. Takže proč jsem tady bral profit, když to může jít výš? No ono to může jít výš, ale taky nemusí. Podívejte se, to Ethereum se tady válí proti tomu Bitcoinu asi jako 2 roky. A 2 roky má problémy s překonáním té úrovně. Které úrovně? Této úrovně. Jo. Tady je podle mě poměrně jako velká rezistence, která to Ethereum teďka může znovu zamítnout a zase jako půjde dolů. A protože tady se mu bude šplhat hůř, tady se má jako hůř čeho chytat. A tak, aby rostlo proti Bitcoinu. Dolarově nemám strach dolarově o Ethereum. Půjde přes 1400, si myslím. Si myslím já, toto není investiční rada. Ale mě taky zajímá, jestli náhodou Bitcoin nepůjde rychleji, jestli pro mě jako prostě výhodnější není prostě být v Bitcoinu. A proto dělám to, ne že bych teďka vzal všechny svoje Ethery a narval to do Bitcoinu, ne, vzal jsem 10%, protože si prostě myslím, že chci být v tom spíš s těma institucema, asi, a tady může přijít jako zamítnutí od toho grafu s Bitcoinem a nějaký obrat zase zpátky. Pokud bych si mohl tipnout, tak si myslím, že se tohle to spíš nestane. Naopak tady jsem v celku jako bullish na Ethereum a myslím si, že to breakne. A mimochodem teda, abych byl zase transparentní, prodával jsem na úrovni 0,042. Teď už jsme lehce nad tím. Jo, ale já jsem OK a dokonce si myslím, že to Ethereum má našlápnutý jako jít výš. Tak proč jsem teda prodával, že jo? No protože to nevím. Vzal jsem jenom 10% a tímhletím způsobem vlastně jsem si alokoval nějaký profit do Bitcoinu. A já jsem tady mockrát říkal, že nemám úplně přesně vymyšlenou strategii pro exit altcoinů a to je něco, co s váma chci vlastně teďka probrat, jo. Řekl jsem si, mám tady k tomu nějakou poznámku, v podstatě budu dělat něco, já jsem si řekl, že to se tady s váma jako poradím o tom. Budu dělat něco jako aktivní rebalancing. Dám si nějakou úroveň, a když mi to přes tu úroveň přeleze, tak to setnu. Příklad, berte to jako příklad, jo? Jenom aby se nám to dobře počítalo. Řekněme, že mám Chainlink, a ten mám Chainlink, mám Polkadot, mám Cardano, a řekněme, že mám Chainlinku aktuálně, příklad, přátelé, není to reálný číslo, je to příklad. Řekněme, že mám Chainlinku aktuálně v hodnotě 0,1 Bitcoinu. OK. Teď mi ten Chainlink začne pumpovat proti Bitcoinu, že to mě zajímá primárně. Mě to nezajímá zase tolik dolarově. Jestli Chainlink bude stát $25, co stál, to je sice pěkný, teďka stojí 24, ale mě zajímá, co proti tomu dělá Bitcoin, protože pokud Bitcoin půjde po tisících tady a Chainlink tady prostě dělá trošičku něco a neroste tak rychle, tak je pro mě samozřejmě výhodnější prostě být jako v Bitcoinu, že jo? Prostě, protože pro mě, a to já přiznávám, jsou altcoiny primárně o tom, že chci namnožit Bitcoin. A pokud ne, to je všechno z hlavy víceméně Benjamina Covena, já to jedu trošku podle něho. Mimochodem on má hodně podobné altcoiny, o podobných altcoinech teďka mluvil i Sunny Decree, o podobných altcoinech mluví i Ivan Ontech. Takže zpátky k tomu našemu příkladu. Řekněme, že mám 0,1 aktuální hodnoty Bitcoinu jako v Chainlinku. Dobrý. A teď nechám to být a ten Chainlink mi vypumpuje na 0,125, jo? To znamená připíše 25% vůči Bitcoinu a já si řeknu paráda, došel na tu mou míru, protože ta moje míra je těch 25%, těch 0,125 a setnu ho, vezmu těch 0,25 a uložím si to do Bitcoinu a zase mám 0,1 Chainlinku. A on mi zase vypumpuje a takhle to můžu krájet, jo? Přijde mi to jako nejjednodušší. Připravíte se tam samozřejmě o nějaký zisky, protože když ty altcoiny jenom sledujete, tak oni můžou vypumpovat daleko víc a vy je pak teda setnete na konci toho bull marketu a vyberete z nich ten zisk, ale to nemusíte trefit. My nevíme, kdy to bude. Takže
Já vlastně budu sledovat svoje portfolio, budu se dívat, jestli Bitcoin mám pořád aspoň 70%, a takhle, když prostě něco vypumpuje, tak to setnu. Rozumíme si? Už jsem to udělal, říkal jsem to v CoinExpressu, že vám tady řeknu, jak to dopadlo, udělal jsem to s Polkadotem. Polkadot šel na nějakých 17 dolarů, 17,5. Teď si přesně nepamatuju jako ty úrovně vůči Bitcoinu, ale viděl jsem, že prostě mi vypumpoval docela jako hodně, najednou to po Ethereum byl můj vlastně, moje třetí největší pozice, Bitcoin, Ethereum, DOT to byl najednou, no tak jsem z něho ukrojil, vzal jsem z něho 25% do Bitcoinu a takhle já si vlastně jako můžu naštosovat post po cestě jako saty z těch altů, rozumíme si? To znamená, ta ideální moje strategie celková, když se na to podíváte, je, že jdu tím bull marketem, a každých 20 tisíc ukrajuju 4% z Bitcoinu. Maximálně to udělám ze 40%. A u altů je to takový dynamický. Dívám se, jestli mi přelezou přes nějaký ten můj threshold. Řekněme, že je to 0,1 a doleze to 0 na 0,125 o 25% a uřežu z toho. A dám si to do Bitcoinu. Rozumíte? Takže ten ideální scénář je, že budu opouštět ten bull market tak, že mám nějaký fiat, abych si mohl koupit auto. A mám prodanýho část Bitcoinu, ale částečně jsem si ho doštosoval zpátky z altů. No a v altech budu tím pádem už jako, uvidíme jak moc, asi jako málo. Jo? Co na to říkáte? Je to dobrý nápad, nebo špatný nápad, nebo jaký je to nápad? Vy ten trh nežijete, vy ho krájíte. Třeba to dávat pomalý do BTC, dobře robíš, Kicome. A co daně? No tak daně si hold budu muset tady zaznamenávat, co jsem přesně udělal, jakou to mělo aktuální hodnotu, pak to předhodím prostě účetnímu a daňové poradkyni a ti se z toho poserou, to je prostě jako jednoduchý, no. A Zlord Antiježíš říká, all in BTC a žádný nervy. Jo, to je legitimní strategie, nemusíte řešit vůbec nic. A čo keď alty spadnou? To je dobrá poznámka, Kryptofan tady píše, já se k tomu nedostanu. Hlavně nekupuj auto Fiat, no to nebudu kupovat Fiat, neblázní. Nebudu kupovat žádného Francouze ani Itala, v žádný případě. Sprav rovnou genocidu shitcoinou all in BTC. Ano, to by byla taky jednoduchá strategie. Říct si teďka, že se na to na všechno vykašlu, všechno to teďka vezmu a dám to do Bitcoinu. Může bejt, ale jako já jsem srdcem trošku jako samozřejmě spekulant a s čím nespekuluju, je prostě jako Bitcoin. Ten prostě mám, teda v historii, zas mi to omlátíte o hlavu, že teď jsem to jako udělal, ale ze 4%. Rozumíte, ten mám, to je jako moje zlato, to si odkládám, rozumíte, to si tady štosuju, jsem spokojený. Ideálně z těch altů ještě jako právě do něho jako přidávat. Ale jako neubráním se trošku tomu pocitu, nebo to, že mi ten gamble s těma altama mě jako trošku baví. Protože si můžu dovolit ten luxus, že v Bitcoinu mám hodně, mám 70%. A vím, že když všechny ty alty odepíšu, tak se nezblázním. Jo, byl bych trochu naštvaný, ale nezblázním se. Prostě to zásadní je pro mě jako Bitcoin. A ty alty, Kryptofan říká jednu zajímavou věc, ty alty můžou padat vůči Bitcoinu. Jo? Pojďme se podívat na nějaký příklad. Pojďme se podívat třeba na LTCBTC. To je takový pěkný příklad. Bohužel teda. Můj oblíbenec, že jo. Tohle je Litecoin. Tohle je Litecoin. A vidíte, že ten jako dlouhodobě vůči Bitcoinu jako spíš padá. Bohužel. I tak si ho ale nechávám, protože si myslím, že se může stát to, co se tady historicky už stalo, a už jsem o tom tady mluvil, že to tady vyletí, nebo že to tady vyletí. A já bych si hrozně přál, a možná je to moje zbožné přání, že to teďka poletí zase v tom bull marketu taky. A já nevím, kde přesně se to zastaví. A nechci chytat až tady nějaký top, protože nevím, kde ten top je. A když ten Litecoin prostě půjde, a on teďka třeba šel trošku rychleji, jako v té zimě, nebo v prosinci, v lednu, tak budu i z toho Litecoinu prostě krájet ty profity. Jo? A máte určitě pravdu v tom, že jiný příklad, jo? Pojďme se podívat třeba na
Pojďme se podívat na Link BTC. Link BTC, Chainlink BTC. Ale to není tak špatný, jo? Tohle je Chainlink vůči Bitcoinu. A teď sledujte, on šel rychleji než Bitcoin. Tady šel úplně do bubliny, pak se ta bublina sesypala. Já jsem teda měl nakoupený naštěstí už před tou bublinou. Nevím někde tady, já si to přesně nepamatuju, kde jsem to mohl kupovat. To je podle toho, kdy vyšlo video na Chainlink, což si myslím, že je někdy tak jako... Myslím, že to bylo tady předtím, než to protnulo to tehdejší all time high. Když se podíváte, kdy to video vyšlo, tak to ono vyšlo myslím někdy v květnu, takže tady jsem do toho šel. Pak to vyletělo, tam jsem měl samozřejmě prodat, tady už jsem měl být rozumný a brát nějaký profity, nechal jsem to spadnout. Nicméně, teď on dochází nějak zpátky na takovou, tady na tou svou pseudo trendlineu. A já si myslím, že snad bude pokračovat dál prostě jako v růstu rychlejším, jo. A kde beru tu jistotu, že to bude rychlejší než Bitcoin? No nikde, nikde. Kuba Hricov tady má tady mi psal, že to mám všechno prodat teďka, bylo by to možná rozumný, ale Richard Mack by možná taky řekl, prodej to, protože instituce budou kupovat Bitcoin, souhlasím, ale dva argumenty, retail to nafoukne, za druhé velryby dle mýho názoru budou přelívat, ale já to s nima úplně neumím hrát, protože to nejde, protože k tomu nemám dostatek informací a proto budu po cestě krájet. Takže tak. Až 4.7. to vyšlo, no ale kupoval jsem už někdy předtím asi. Já si myslím, že jsem měl nakoupený už předtím, ale i tak 4.7. jako není špatný. Některé alty budou rychlejší, některé nikdy, který to budou prodáš včas, je to trading. Trading je podle mě ještě něco jiného. Já dělám spekulativní swingy. Dobře, tak tady už jsme jako na hraně. OK, dobře, přiznávám se. Jsem hodler Bitcoinu, který postupně prodává po 4%, protože prostě potřebuju taky na svůj provoz nějaký peníze jako do toho bear marketu. A jsem altcoinový spekulant. Přiznávám se. Je to tak. A teď, Mlatu. Ty jsi tady říkal něco o hodlu a teď... Jo, jsem altcoinový spekulant, to je pravda, protože mě to do jisté míry i baví a nemám moc o co přijít, protože, nebo jasně, je to 30% mýho portfolia, ale, a to je právě možná moc, jo, možná bych do toho Bitcoinu měl, jenom aktivně, teda aktuálně, abyste věděli, jak na tom jsem, jo, Bitcoin 67%, Ethereum 15%, Chainlink 4%, Polkadot 4%, Litecoin 3%, pak bude něco míň ještě Cardano, Ren, něco málo v Uniswapu a pak tam nějaký jako shitcoiny, no, úplný, co mě něco mám v Rarible. Já u toho Rarible musím říct, že tam jsem se nechal trochu ovládnout tím, že všichni říkali, že ta další vlna prostě budou NFTčka jsou po DeFi další vlna, hovno. Žádný NFTčka, to žádnej hype vůbec nechytlo, ty to komentoval taky Larry Čermák nedávno. NFTčka, já jsem kvůli tomu točil i video, že jo, na NFTs, protože to bylo poptávaný téma, tak jsem si říkal, jo, asi po DeFi přichází NFTs. Nic. Ticho po pěšině. Možná se to vrátí, možná to přijde. Možná jednou budu rád za to, že jsem si koupil posraný rady. Ne, hele, teďka ho mám za 2,73, to není taková katastrofa, já jsem ho kupoval kolem $5, takže ho mám jenom minus 47% dole. Ale zase jiný věci, co jsme tady spolu kupovali, si myslím, že dopadly docela dobře. Nevím, jestli se vrátí někdy ta věc kolem těch NFTček, ale to jednu dobu bylo prostě, ty vole, všechno bude tokenizovaný, všechno bude NFT. Nic, ticho. Jaký máš mikrofon? Tohle je Monkey Banana, německý. Já jsem si ho vybíral podle toho, že byl žlutý. Ne, samozřejmě jsem si dělal i na zvukový testy, ale chtěl jsem něco, co jako tady vypadá dobře. Vidíš, že se na to ptáš, tak to asi vypadá dobře. Mimochodem, ano, vím, slibuju studio tour, ale vzhledem k tomu, že jsem ještě do E15 slíbil teďka ten tether, který budu zpracovávat zřejmě příští týden, tak si myslím, že začátkem února studio tour. Omlouvám se, vím, že jsem to sliboval. Já jsem to sliboval, když budu mít 20 000 odběratelů, už mám skoro 35 000 a furt to není. Vím. Ale na mou obhajobu,
za posledních, a to se tady můžeme podívat, přátelé, to je teda jako docela randál, za poslední měsíc přírůstek na kanálu 8300 nových odběratelů. 8300. Pamatuju si ten hype během, kolem té korony, to bylo takový zajímavý, že jak byl první lockdown, tak asi lidi zasedli za počítače, plus možná můj billboard, nevím. To bylo 3000 lidí a to jsem si říkal, wow, 3000 lidí a teď je to 8000 za měsíc. Podle mě je NFT sprostost, respektive ta centralizovaná vzácnost stačí při těch digitálních mečoch s kinoha nevím čom. Jan Uhel se tady ptá, co to logo, nevím, co myslíš. Myslíš ten neon, tak ten neon pořád čekám, než mi dodají tu černou akustickou pěnu, pořád Anička. Teď mi psali z toho e-shopu, že se omlouvají, že Vánoce, korona, já to zase jako chápu, protože spousta lidí prostě válčí s tím, že má můj výrobce textilu taky mi teďka psal Honza, že má popadanou prostě půlku dílny, že nemá prostě, že jsou doma lidi prostě různě v karanténách nebo jsou nemocní. Blbý, no. No ale takhle, jenom co se týče toho Rarible, tak si myslím, že se to klidně jako může vrátit ty NFTčka. Ale pak to jako prodám, tam jsem do toho šel úplně jako směšnýma penězma, takže žádná katastrofa. Ale myslel jsem si, že by to mohlo být taková zajímavost, no není z toho samozřejmě vůbec nic zatím. Uvidíme, jestli se ty NFTčka vrátí. Pojďme dál, přátelé. Čili, já jsem s vámi probral, hele, budu rád, když mi třeba názor na tu altcoin strategii, to mojí postupný krájení, po tom, co to prostě překoná nějaký ten threshold, tak napište mi třeba na Discordu nebo pod tohleto video potom do komentáře, jestli je to dobrý nápad, špatný nápad, co si o tom myslíte, nebo jak to děláte vy. Jako fakt by mě to zajímalo, protože já vlastně přesně nevím, jak z těch altcoinů vystupovat. Jo? A tu radu, co mi tady dal Kuba Hricov, úplně neberu, nebo je to rozum, nebo tak on z pohledu maximalisty, co jiného by mi taky jako poradil, že jo. Ale my altcoinoví špekulanti samozřejmě si nenecháme odejít nějaký gainy. Jako v tomhletom já se přiznávám jako ten Ivan z Ivan on Tech, že prostě jo, jdu prostě po nějakým zisku a aspoň to jako řeknu napřímo, že jo, prostě nebudu úplně jako říkat jako prostě mě hrozně jako zajímá ty vole ta technologie toho Chainlinku, ne, moc jako ne, moc mě to jako nezajímá, nebo jako je to budoucnost, nevím, však si taky část třeba budu nechávat. Ještě to Ethereum je takový, z toho se třeba tolik možná vylívat nebudu, ale taky když budu vidět, že Ethereum mám prostě nad nějakým velkým thresholdem, protože ho mám víc, mám ho vlastně 17%, tak taky budu odsypávat do Bitcoinu, tak jak jsem to udělal dneska. Vzal jsem 10% svých Etherů a dal jsem je do Bitcoinu, jo, protože Ethereum končí, no, jak by řekl Pepa Tětek. To vám dneska vlastně ještě tady pustím v jednom videu. Na CoinBiro je video na altcoin exit strategy, tak já se na to podívám. A to je docela dobrý týpek, tak jako celku jako racionálně. Myslím Australan, že? Ivan is gonna pump, píše Lenochod. No, tak jako je to taky pumpíř, ale aspoň je rovnej v tom, že řekne, že si jde pro ty gainy, to je mi zase jako v celku to. Názor na VeChain. Něco málo mám, totálně spekulativně, myslím, že tak 1%. A nevidím moc důvod v tom, proč by supply chain, ten management toho dodavatelského řetězce, proč by to muselo běžet na blockchainu. Napřed se mi to hrozně líbilo, nevím proč, přišlo mi to jako super, pak jsem si řekl, proč by třeba takovéhle řešení u toho VeChainu, to se týče toho supply chainu, toho dodavatelského řetězce, proč to třeba nemůže dodat jedna firma jako DHL nebo někdo takový, kdo s tím má zkušenost a dodá to těm firmám a řekne si, tady jsme vám prodali prostě naše řešení pro dodavatelský řetězec, používejte si to. Proč to má být na blockchainu, rozumíte? Začínám být skeptický, co se týče jako blockchainových řešení. Co pověš na Celsius? Nevím, nepoužívám, nemám. Vím, že to funguje nějak tak, že vám to taky jako zhodnotí Bitcoin. Samozřejmě myslím, že to je jako centralizované řešení. Kdybych do toho šel, tak bych do toho šel jenom s nějakým malým procentem svého třeba Bitcoinu. Třeba bych tam třeba poslal třeba 10%, ať se to tam nějak hodnotí, nebo klidně, nebo Nexo, BlockFi. Víte co, Satoshi vymyslel peníze, které si můžeme držet sami.
tak proč to jako úplně jako cpat zase nějakým jako třetím stranám? Ale na druhou stranu, kdybych si měl vybrat, jestli to chci zhodnocovat v DeFi projektu, přes zaparkovaný REN nebo VBTC, nebo v centralizované věci, důvěryhodné, tak si v tuhle chvíli radši vyberu asi tu důvěryhodnou věc, která je třeba jako regulovaná, nebo u toho DeFi bych měl strach, že se to zítra prostě posere. Jo? To prostě fakt nikdy nevíte, to se prostě může vysypat. A já neříkám, že třeba zrovna Celsius, nemám to načtený, nevím, nepoužívám to, nepoužívám nic z toho, nechci tady šilovat vůbec nic. Ale asi bych si načetl, jak je to důvěryhodný, kdo to používá, jestli je to OK, a pak možná nějakou malou část. Co za GPU máš v rigu, kolik karet? Měl jsem původně 6080 Ti, pak když to bylo horší a horší a musel jsem to v podstatě dotovat, tak jsem z toho dvě karty vytáhl s tím, že mi líp poslouží tady, abych mohl mít těch 6 monitorů, což se mimochodem velice jako vyplatilo, dost jsem si na to zvykl a funguje to vlastně velice dobře. A teď, když se ta mánie trošku vrátila, tak jsem objevil dvě ty karty, co jsem tam měl, tyhle ty, jsem objevil na eBay, jednu ve Francii a jednu v Belgii, za polovinu toho, co jsem kupoval tenkrát, od dvou hráčů, a hráči jsou v celku v pohodě, protože oni to, jako, tak nevím, jak, kolik toho na tom napařili, jo? Ale prostě já to v tom rigu jedu pěkně na klid, nemám to moc přetaktovaný a větráky jedou jenom na nějakých 40%, no tak jsem prostě dokoupil ty další dvě, takže mám zase zpátky rig, 6 karet, 1080 Ti a vyhřálo mi to sklep na 22 stupňů, takže pecka. Respektive náš sklad, náš sklad Bitcoinového kanálu. Kolik kilowatthodin bere studio při provozu? Netuším, ale moc ne. Tohle to velký, co na mě svítí, vy to uvidíte asi spíš takhle, a to je vlastně jedna obrovská ledka, extrémně silná, ale ona, já myslím 150 W, ale já to mám stažený na 50%. Počítač, nevím, 800 W, jestli to sežere celý kilowattu, tak podle mě jako moc, to ne, nežere kilowattu, to nejde na plný výkon ten počítač, že jo. Kolik můžeš žrat ten počítač teďka? 300 W třeba? Ani nevím, jo. Ano, ne kilowatthodin, kilowatt, omlouvám se. A on napsal kilowatthodin, Přesně tak, rozhodně méně než moje tajná farma. Všetko predaj do Monera, nakup, perník a sprav z Prostějova zasněžené město. No tak tady sem tam někdo takého asi něco prodává, asi ne za Monero, ale asi bys to tady sehnal taky. Kicome, mohl bys prosím vysvětlit, jak se dostal k Bitcoinu, kdybych ztratil Trezor? Musíš mít ten seed, musíš mít těch 12 nebo 24 slov, ukazoval jsem tady na to řešení, nebo to můžeš mít prostě jenom napsaný, ale doporučuji něco takového. Ztratíš Trezor, tak si koupíš novej, naboucháš do něho těch 12 nebo 24 slov a to se celý obnoví. Protože ty kryptoměny nejsou v tom zařízení, to je jenom přístup k těm bitcoinům. Ty bitcoiny jsou v internetu, že jo? Ty jenom říkáš tím zařízením, že jsou tvoje. Takže ty si obnovíš ten klíč tím seedem a máš to zpátky. Uděláš někdy návod na BISK? Jo, asi jo, ale je toho moc, co chci jako pokryt upřímně řečeno předtím, jo? Protože je mně jasný, kolik lidí ten BISK bude používat a jaký je o to zájem. Velmi malej, jo, prostě. Složitý. Ale pokud vás zajímá BISK, tak už teďka má na to seminář, myslím, udělaný Dušky Matuška, nebo na to jsem tam jednou za čas pořádá webinář, tak zkuste u něho. Ale dřív nebo později ten BISK asi bude, jako asi jo. Jak spekuluješ z low cap alty, které se ani za fiat nedají obchodovat, co a jak kupuješ a kde? Nedělám to, Ado. Nedělám tyhle ty věci. Ještě jednou opakuju, co aktuálně držím. Bitcoin, Ethereum, Chainlink, Polkadot, Litecoin, Cardano, REN, Uniswap, něco málo VeChainu, Rarible. Tohle všechno se dá koupit buď na Coinbase nebo na Binance. Když potřebuju něco víc spekulativního, tak jsem vždycky chodil na Binance. Už nikam chodit nebudu. Už budu jenom odprodávat. Už nespekuluju. To je to hra s ohněm. A já vlastně spíš dneska chci se těch altů jako postupně zbavovat. Hele, my jsme se vlastně ještě pořádně nedostali k tomu Coinespressu, ale to nevadí, protože vlastně čas na něho teprve teďka přichází. Je 9:30. Ještě k tomu Glassnode chci říct, nevím,
Je tady dobrý komentář, hned se k tomu vrátím. Já jsem dlouho jsem nečetl žádný donaty, takže se k tomu vyjádřím. Glassnode má ty insighty, tady vlastně se můžete podívat, můžete si to mají vyzkoušet, když si dáme jiné insights. Nechci insights, chci... Kde to je? Ve studiu, že? O, studio, dashboardy a tady jsou ty grafy a čísla, to mám já rád. Takže já si to asi pořídím, přátelé. Vybrali se nějaký peníze zase z donatu, jste na mě moc hodní, za to moc děkuju a dáme si tady pricing. A vidíte, že ten Advanced, který nám dá ty základní čísla, co já potřebuju, stojí $29 měsíčně. To pravda není úplně málo a platí se to teda ročně, jo? Takže já tady dám upgrade. Nebudu to kupovat teďka před vama, ale dřív nebo později si to asi pořídím, protože to chci. Dá se platit jenom kartou, proč to není krypto. No to jedno. $348, to je myslím, že je to něco jako 7 500 na rok. Ale tak víte co, kdo jiný by to měl mít než já, že jo? A já vám potom můžu zprostředkovat z toho ty data, protože to budu ukazovat v Coinespressech a tak. Takže myslím si, že posledně jsme vybrali docela dost peněz na streamu, dneska to bude asi taky docela pěkná moje taková výplata, takže se tady zavazuju k tomu, že tohle to si zřejmě v příštím týdnu koupím, nebo do 14 dnů si ten Glassnode koupím a budu vám zprostředkovávat z toho ty data, protože... Toto mě hrozně zajímá, kolik přichází na burzy a z burz, to jsou strašně zajímavý data. Oni mají zmapované všechny ty peněženky, rozumíte. Tady byl zajímavý komentář. Ti, co mají o tom si motestovat, díky za skvělý obsah, píše Pepin, děkuju. Bladet, mně zase naopak přijde, že jsi až moc připosraný z altcoinu a necháváš se tu stále ovlivňovat Bitcoin maximalistickými moderátormi. Rovnako jako máme 4-ročný cyklus, tu máme počas bullrunu i altcoin sezóny a proto je škoda si nezašpekulovat. Už mi někdo vyčetl v nějakým komentáři, že si myslel o mě, že jsem jako profík, ale že se nechávám ovlivňovat akorát cizíma názorama. Já se nechávám ovlivňovat určitě cizíma názorama, protože to je něco, co rozumný člověk dělá. A já jsem v těch kryptoměnách poměrně dlouho, nebo relativně, od konce roku 2017. A prošel jsem si podobnou cestou jako Pepa Tětek, a to už tady všichni ví. A co se týče altcoinu, tak já rozhodně souhlasím, že uvidíme altcoinové sezóny. Myslím si to taky. Ale... Přesně tak, jak psal někdo před chvilkou v těch komentářích. Který altcoiny to budou? Kdy je kupovat? Kdy je prodávat? To je hra s ohněm. Takže, já už jsem se v létě a už předtím jsem se nakoupil do nějakých věcí, co si myslím, že mají relativně nějakou budoucnost a tu trakci v tom kryptoměnovém prostoru. Prostě o nich mluví hodně lidí. A budu je seškrtávat, protože si nejsem úplně jistý, jestli tu takovou věc jako Polkadot uvidíme třeba za 2-3 roky. To jsem taky někde viděl, myslím, že jo, Urgent mi to psal pod nějaký video, že všechno dobrý, ale že jsem úplný idiot, že prostě Polkadot, ať se podívám, co se děje kolem Polkadotu, ekosystém roste, ty vole, všechno, budoucnost to the moon, Polkadot is the new Bitcoin. To tam takhle nepsal, to přeháním, ale vám chci říct, já už jsem to četl tyhle ty věci, NIO, čínský Ethereum, to je budoucnost, to překoná Ethereum. Kde je NIO? V prdeli, neexistuje, nezájem. EOS překoná Ethereum, EOS, ty vole, delegated proof of stake, všechno bude na EOSu. EOS, mrtvej, v prdeli. Teď jsem to komentoval nedávno, odešel z toho projektu, ten duchovní otec. Nahoďte mi prosím vás to jméno. Dan. Larimer, děkuju Lenochode. Jo, Tron, v prdeli, mrtvý, nezájem, nezajímá to nikoho. Chcíplo to, rozumíte? Teď taky jako souboj Cardano Tezos. Tezos, mrtvý, nezajímá. A úplně stejné věci jsem slyšel. Blockchainy třetí generace, strašně moc věcí na to bude vznikat. Jo, a už jsem to viděl. Takže prosím vás, může se teďka stát něco jiného s Polkadotem? Může. Jaká je pravděpodobnost, že se to stane? Podle mě mlhá. Třeba Cardano to přežilo v celku dobře. Vývoj tam je, prej budou brzo smart kontrakty, taky 1000x odložený, ale OK. Ale dobrý, Cardano nějak doručuje. Se zpožděním a s jejich ukecaným šéfem, ale dobrý. Ale zase jsem ten, který si to koupil a držím to. Protože jsem se nějak přesvědčil o tom, že tam nějaká budoucnost možná je, minimálně spekulativní, a tak to prostě držím. A teď z toho budu krájet. A mimochodem, když jsme u toho, tak...
já si to prostě koupím a pak to držím, nebo si třeba i něco dokoupím po cestě. To už jsem teda dlouho nedělal naštěstí, ale já mám Cardano třeba plus 500%, jako šestinásobek, protože jsem ho bral už třeba před rokem, ale je to halus, trefil jsem se, protože jiný věci chcíply. Kamarád mi psal, hele, podívej se ještě na Tezos. V prdeli Tezos, rozumíte. Takže mám teďka věřit tomu, že Polkadot je ta nová budoucnost, kolem které všechno vznikne, a jeho sesterský chain Kusama a tisíc prostě kokotin, který kolem toho vzniknou. No nevím. No jako nevím. A ptáš se správně, jestli si na to nezaspekulovat. Jo, proč ne? Ale je to váš boj a je to hra s ohněm, jo? A ještě jednou se vrátím k tomu Jirkovi. Mirek Hruška, kicome si moc skeptický, skoro jak buchta, co dostala pětkrát košem a už nenávidí chlapy. Možná jo, a možná je to jenom prostě racionální rozhodnutí, Mirku. Ber to takhle, jo? Já jsem... To, co dlouhodobě má smysl, jednoznačně je Bitcoin, protože... To je v podstatě jako hotová věc, která se jenom vylepšuje, jo. I u toho Etherea, a to jsem byl fakt jako velký fanoušek a pořád vlastně jako trochu se možné takovej, ale to fakt, já bych použil ty slova toho Pepi Tětka, to končí a začíná něco novýho, ten přechod je, a to už by se tady opakoval, nezavírejme oči před tím, že to je strašně velká změna, to přechod na Ethereum 2.0 a budou se použít ti těžaři a už to začíná. Já jsem to ukazoval v tom videu, EIP 1559, super nápad, pojďme pálit poplatky, budeme mít míň éteru, takže mu poroste cena, co řeknou těžaři, fuck off ty vole, fuck off, my chceme poplatky, co čekali, jo? A ta racionalita moje je taková, že já chci končit ten bullrun ideálně s více bitcoinem a ideálně částečně vlitej do fiatu, protože očekávám v tom cyklu, že zase přijde bear market. Takže tak. Prečo někdy nepreberáš logaritmický graf Bitcoinu? No protože jsou důležité ty procentuální pohyby, že jo, na Bitcoinu. Ne ani tak ty lineární. BTC Black Hole poslal $2. Gavin Wood si založil shitcoin Polkadot, aby mohl získat víc bitcoinů. V Ethereum neměl možnost tak moc profitovat. Nevím, ale tak jako vidím, že na tom Polkadotu asi něco jako vzniká, může to být zajímavý, co já vím, ale já už jsem fakt jako skeptický. A Mirek mi to tady psal, že jsem, a je to tak... jsem prostě jako skeptický, no tak je to tak, já si myslím, že můžete být rádi za jeden skeptický kanál. A ještě jednu věc, jak mi tam psal někdo, že přebírám ty názory a že se nechám ovlivnit, to přece není pravda, nebo na druhou stranu, protože já jsem mezi světovejma youtuberama v naprosté minoritě, podívejte se, co všichni smažijou, prostě, Ivan on Tech, prostě každý den nějaký nový DAO, DuckDuckDAO, co tam má? Tak, co tam měl ještě? Tady ty dá teďka frčijou. Jak se jmenou ty dá, kluci a děvčata? Mahadao, Mantradao. Já už nevím, co to je, rozumíte, jo? Lark jede taky, všechno možný. Trošku a Nicholas Martin jako Data Dash taky dobrý. Takže, když se podíváte na to spektrum, tak jedinej, s kým já se hodně názorově potkávám, je Sunny Dekry, kterýho svýho času jsem já neměl rád. Víte proč? Protože mě přišel moc maximalistický a sral mě. A víte proč? Protože jsem měl baggy shitcoinů. Ale ty mám pořád, ale časem jsem si prostě dospěl k tomu, že asi jako Bitcoin, rozumíte? Takže dneska tomu rozumím a ne, nemyslím si, že jsem se nechal ovlivnit, protože jsem tu měl i hosty altcoinový, Jakuba Jedlinskýho, měl jsem tady prostě Trýho, měl jsem tady Adama Kracíka a super, super. A udělal jsem si názor svůj. A ten můj názor je čím dál víc maximalistický. Je to tak? Je to tak? Prosím tě, jaká hardwareová peněženka podporuje DOT? Trezor totiž ne. Hele, no, jde to na Ledgeru, ale úplně je to hrozně jako takhle. Já jsem se tím asi tak půl hodiny zabýval, jak to můžu nastejkovat na Ledgeru, pak jsem to zahodil a ani vám nebudu říkat, kde ta polka dneska je.
Kicome, jestli Ethereum s přechodem na 2.0 půjde do kytek, nevyplatilo by se karty prodat, když je teď cena GPU v hypu? Asi jo, ale já mám využití pro odpadní teplo. Vyhovuje mi to vlastně, že v tom skladu můžu bráchovi zatopit, když tam balí ty vaše hrnečky. A to je první věc. A druhá věc, teď to těží krásně, dává to 12, někdy 15 dolarů denně a těžit Ethereum se ještě nějakou dobu bude, než se přejde na Proof of Stake. To bude trvat. Typuju 2 roky, 3 roky, já si myslím, že to hned tak. A když ty karty a potom už budou k ničemu a já je budu mít vyhodit, tak buď si postavím ještě jeden počítač, až budu stavět další studio třeba, nebo já nevím, nebo v nejhorším skončí v kontejneru ty karty, jo, rozumíte? Oni už na sebe vydělali. Já jsem to Ethereum tady těžil 3 roky. Je to tak? Od začátku roku 18? Jo, 3 roky jsem to těžil. 19, 20, 20, jo, 3 roky. A já jsem ho těžil, když stálo i 90, 100 dolarů. Teď stojí 1400. A když si propočítáte, no ty karty už na sebe vydělali, takže je v pohodě. Přes jaký miner těžíš Ethereum? Simple Mining, SMOS, Simple Mining OS. To je taková malá Linuxová distribuce. Strčíš do USBčka, on z toho nabootuje, přihlásí se ti karty, nastavíš to celý potom přes internet a jedeš. Jakou jsi měl návratnost na Ethereum? Ježíš, jak to myslíš? Jak jako návratnost? No, teďka je to tak, že denně jsem dneska v profitu. Asi bych se mohl podívat, ale nebudu se dívat, je to něco kolem 12 dolarů denně, 12 až 15, respektive 10 až 15, abych nekecal. Denně jako čistý profit po odečtení elektřiny. A kdy přesně se jako vrátily ty karty, přesně nevím. Nevím. Ada je k ničemu, taky mám, ale za pár měsíců bez rozdílu stále 0,0 nic. Myslíš jako gainy finanční? Tam právě já bych doporučoval právě u těch altcoinů jako trpělivost, protože si myslím, že v okamžiku, kdy to prodáš, kdy ten trh nic nedělá, ty to prodáš a to vyletí. Tak to obvykle bývá. Nejlepší je jednou se rozhodnout pro nějaký ten coin a prostě ho držet, než přijde ta pumpa. Nebo nepřijde. To se jako může stát, může to chcípnout samozřejmě. Má cenu teď investovat do karet? No, myslím si, že ne, protože jsou drahý, v podstatě nejsou a otázka, jak dlouho tohle to vydrží, ta těžba. Bude to tady za rok, za dva, možná ještě jo, a pak se obávám, že jediný proof of work chain bude Bitcoin. Ale ne, zase se někdo může pobláznit s tím, že vyjde nějaký altcoin, který bude proof of work a bude se těžit na kartách. Co já vím, jo. OK. Co se týče toho Glassnode, tak to si teda asi koupím brzo, ty čísílka, aby jsme měli pěkný. Ještě abych teda podpořil tady trošku nějaký altcoinový hype, tak to vypadá, že Chainlink přiletěl přes svůj all time high, přes 24 dolarů, teď stojí myslím nějakých 24 něco, nebo 25 dokonce. A samozřejmě vypadá to, že Grayscale udělá ten fond, jo? Že v Delaware vzniká spousta amerických firm, protože tam jsou nízké daně a firmu tam založíte během jednoho dne. Takže se nedivte, když má nějaká firma americká sídlo v Delawareu, má ho tam každá druhá, protože daně, podmínky a tak dále. V Delawareu někdo zaregistroval Link Grayscale Trust nebo něco takového, Chainlink Grayscale Trust, jednoznačně by asi jako nepustili to jméno někomu jinému než Grayscaleu, takže Link má před sebou podle mě jako pěkný gainy a zase budu to dělat tak, že vyletí mi nad nějaký můj určený threshold a budu ho sekat, vyletí, seknu ho, jo? XRP je taky mrtvý samozřejmě, dávno, nebo to zase někdo vypumpuje. Tady ještě článek k tomu, že jo, ano, to je zajímavé, přátelé, to je zajímavé, že vlastně Bitcoin je relativně jako teďka stabilní, za kolik ho máme, 31,635, dobrý, po té poměrně jako velké korekci a mimochodem to teda vypadá, že instituce to kupovali, ten dip, a kdo to taky kupoval, je Michael Saylor, tady jsem komentoval ten FAT, Michael Saylor tweetnul,
že kupoval dalších 314 bitcoinů za 10 milionů dolarů. Takže zatímco spousta lidí byla, řekněme, posraných a prodávalo, tak Saylor nakoupil za 10 milionů dolarů. A takhle, samozřejmě pojďme si říct, že asi mohl lhat, nevím, proč by to dělal, protože on má průměrnou cenu a podle mě on prostě bude nakupovat klidně dál. On má průměrnou cenu něco kolem 16 tisíc, takže proč by teďka kupoval tak draho? Asi mu to přijde pořád jako levný. A prosím vás, tady bych teda chtěl říct, já si nemyslím, že by Michael Saylor byl podvodník, protože oni mají aj řádně vyplněný tady to přiznání SEC, MicroStrategy, který vydali vlastně veřejně, protože jsou veřejně obchodovaná firma a tam je vidět, že ty bitcoiny nakoupili. To je veřejný dokument. Jo? Takže jestli teďka Saylor chodí a pumpuje to, OK, může být, ale on to má fakt koupený. On tam má fakt jako 500 miliard napumpovaných. Jasně, teď bral za 10 milionů, to je jak když prdne, jo, to prostě těch 314 bitcoinů samozřejmě na tom trhu nikdo nepozná, to je nic. Já jenom chci jako říct, že si myslím, že se pořád, Michael Saylor je prostě zkrátka pořád jako bullish na bitcoin a nebál bych se. Ještě jedna věc, co se týče Saylora, já jsem ho tento týden studoval docela dost, nebo předtím jsem mu nevěnoval tolik pozornosti, ale teď jsem s ním slyšel, naskákali mi nějaký rozhovory s ním, tak to bylo jako docela fajn poslouchání. Ještě jedna zajímavá věc. Vidím, že tady asi máme zase nějaký roboty. A je tam vidět, jestli prodal? Docela dobrá otázka. Ještě si dívám, co jste tady psali do toho, do donatů. Martin psal, děkuji moc za všechno, co děláš, já děkuji, že se díváš. A pojďme dát donation goal na Glassnode, píše Anonym. A asi nemusíme, myslím si, že za posledně a za dnešek se na to vybralo. Nemusíme dělat to. Na Glassnode a případnou recenzi BISC, polku máme, vidím na stejném místě, píše Gordy, Gavin Wood, jasně. Taky co mi tvůj stream je perfektní zakončení týdne, píše Dave. Děkuju Dave, to jsem rád. Kicome, dej goal na Glassnode, už dlouho žádný nebyl, pojďme to vybrat. Donation goal na Glassnode, chcem to všichni, tak se na to složíme. Na streamu máš 2000 lidí, když 1% půjde na BISC, tak super, tam teď prodávají 2 lidi a nenakupuje nikdo. No, to je právě ono, jo, s tím BISCem. Tady jsem, jo, připostranej z altcoinu, to jsem. Jakou bleskovou Lightning peněženku doporučíš? Mám Blue Walletku, někdo říká, že to není nejlepší, že teďka frčí Phoenix, ten podle mě není na iOS a ještě jsem zkoušel Breeze, ale Breeze funguje jako beta na iOS a padá to, takže za mě, jako protože jsem jako iPhoneovec, tak jako Blue Walletka. Fidasi, prosím tě, nespamuj, nepiš to tam 1000krát, nebo dostaneš ban. Má cenu investovat malé částky, například 5 euro do Cardana? Napřed si vždycky odpověď, jestli máš dost bitcoinu, než se pouštíš do nějakých jiných věcí a toto není finanční rada. Virgin trošku vyrostl, máš nějaké info? Kluci, musím říct, že... A děvčata? Moc to jako nesleduju. Mám to, ty akcie mám a teď přemýšlím, že to setnu trošku taky, když mám profit. Jsem to kupoval asi za 18 dolarů, 18,40, teď to stojí nějakých 35, uvidím co příští týden, ale moc to jako neřeším, to je pro mě, tam mám maličko, jo. A vlastně taky jsem to přestal moc jako řešit v těch CoinExpressech, protože mě to vlastně taky nebaví, upřímně. Takže nakonec jste se dočkali toho, že skutečně řeším jenom kryptoměny, Tesla je pryč. Jo, to jsem chtěl říct, to je vlastně, z té Tesly mám dobrý poučení, že si myslím, že jsem udělal podobnou chybu, jako někdo jiný. Nechci z toho zase dělat nějaký beef, jo, a právě, takže nechci do toho jako nějak rýpat, ale chci jenom říct, tu Teslu tenkrát taky jsem prostě jako prodal všechno, protože jsem si myslel, že si to nakoupím levněji. A už se mi to nepovede, zřejmě, takže Teslu už kupovat jako nebudu, pokud se to jako nepropadne takým šíleným způsobem, což si nemyslím, ale jako byla to dobrá škola. Auto už jsem asi zmiňoval, že? Ne, já se...
já se s bratříčkem vůbec nechci ani nějak beefovat, to bylo prostě, já myslím, že jsme si to víceméně i vyříkali, nebo já jsem mu napsal nějaký komentář, on mi na to odpověděl, pro mě to jako uzavřená věc, prostě já se, víte co, ty beefy potom často jako přerostou, a tohle možná ani nebyl beef, já nevím, co to bylo, to pak přeroste do nějakého hejtu a to vůbec ani jeden z nás jako nepotřebuje, jo, v pohodě, pro mě to jako uzavřená věc. Počkej si na akcie Coinbase, to je zajímavá věc, to je zajímavá věc. Zítra bude mít Mikýř díl o kryptošlechtě, super, super, super. Viděl jsem, že to psal, myslím, i Vítkovi pod video, že by něco takového možná spáchal. Probral jsem to, Martin pro Lucky Shootera, Odvárka, to už jsem četl. Jo, ty Satoshi, když to ukazuje ten Lightning, tak to ještě pořešíme s Honzou Nolem, doufám. Já mu to samozřejmě zaplatím, přátelé. Vyhrál soutěž, vyhrál Bounty Hunt Lightningový. Honzo, můžu ti to zaplatit Lightningem? To se pak domluvíme. Tahle ta věc se mi líbí, tahle je zajímavá. No vidím, že Lightning vás teda baví, přátelé. Vláďa poslal 4 dolary, Lightning je top a Panda 1 dolar, Lightning ještě zažije svoje, přesně tak. Vidíte, jak to krásně funguje. Mikyřa jsem teda zkoukal všechny videa, je to borec, tak souhlasím. Tak, pojďme na ten článek. Coinbase aktuálně, oni mají tu platformu pro instituce, tak tam údajně mají 90 miliard, spravujou institucím. Jsi borec. Děkuju, Očko poslal 100 dolarů. Děkuju. A i předtím tam byl takový nějaký velký donate. Děkuju moc. A hele, přátelé, použiju to na ten Glassnode. Ani na to nemusíme dělat goal. Coinbase pro svoje klienty institucionální už spravuje 90 miliard, takže já si myslím, že instituce zatím nikam nejdou, neprodávají, nemyslím si, že jsme narazili market top, ale můžu se mýlit samozřejmě. Co je zajímavé, že to vypadá, že Coinbase právě, nebo ta jejich platforma pomohla MicroStrategy to nakoupit. Tam je totiž problém, nebo já jsem teďka toho Michaela Saylora poslouchal a on říkal, že byl vlastně velký problém po tom, co to jako pochopil, to skupovat takovýmhle množství. Oni skutečně ty fiat rampy, nebo ty institucionální rampy jako neexistujou, nebo jsou z nějakého důvodu nepoužitelný, já do toho tolik nevidím, jo. Ale on říkal, že je to prostě problém. Možná si to nechtěl kupovat na Glassnode s takovým prémiem a taky bych řekl, že si to asi chce držet sám, nebo to teda možná drží jako pro ně Coinbase na té své platformě, těžko říct, jo. Každopádně to teda vypadá, že minimálně, nebo takhle, to vypadá, že to udělali pomocí nějakého jako dealu, pro MicroStrategy, že díky takže to vypadá, že oni pomohli nakoupit přes nějaký brokery zřejmě, Coinbase pomohla nakoupit to v MicroStrategy poměrně jako dost těch bitcoinů, že kolik jsme to řešili, kolik to bylo 70 tisíc bitcoinů, 70 784. A tady potom píšou, že vlastně podobně to pro ty velké instituce jako Square a PayPal zase nakupují jako jiné firmy. Moment, co to tady píšou? Jo, ne, tady vlastně píšou, že to hrálo tu roli v tom runu nahoru. Ano, to si myslím taky. Teď nevím, jestli to tady mám nebo nemám, asi to tady nemám, ale nemám to tady nikdy poznačený. Každopádně on teďka tweetnul, Michael Saylor, že chystá seminář pro firmy, který bude zdarma, kde ukáže, on říkal, že zveřejní jako open source v podstatě ten playbook toho, jak to udělal, jak nakoupili takovýhle velký množství a jak si to přidali na balance sheet, aby to všechno bylo právně v pořádku. Ono to asi není tak jednoduchý, já do toho opakuju samozřejmě moc jako nevidím. A on to zveřejní na tom semináři. Tweetnul něco takového, že vítá všechny blablabla, prej se mu tam přihlásili tisíce lidí, kteří o tom mají zájem. Tisíce různých jako CEO, to znamená šéfů společností, kteří chtějí vědět, jak to udělal.
Takže je fakt dost možný, že nás čeká druhá vlna nějakých těch institucionálních vstupů. Nevím, nechci tady zase valit nějaký FOMO, nenechte se zblbnout tím strachem, jak jsem říkal, že nám něco uteče. Neříkám, ať teďka něco nakupujete, neříkám, ať něco prodáváte. Jenom si z toho, co jsem jako zaznamenal, tak si skutečně myslím, že tak hele, minimálně Michael Saylor udělá docela dobrý seminář pro firmy, který to jako zajímá. A teď si představte, že jenom asi jenom část, nějaký procento se rozhodne, že bude alokovat něco do Bitcoinu, ale to jsou jiný peníze, co jim do toho budou sypat. A oni si taky řeknou, no, je to risk, tak pojďme do toho dát 3%, 4%, 5%, ale to je pořád strašných peněz, že jo? Kicome, Lightning Network funguje a je to budoucnost, please propaguj to trochu. No tak dneska se to propaguje úplně samo. Hodor. $5. Kačenka posílá dolar. Děkuju. Udělám brzo video na nějakou lightningovou peněženku, abyste všichni věděli, jak mi můžete přes lightning posílat donaty. A ještě to dotáhneme, aby to nebyla beta, aby jsme to nemuseli hostovat na u Honzy. Já si to nahostuju nějak k sobě, nevím jak, protože jsem v těchto věcech jako docela lata, ale on mi pomůže. Kluci jsou na mě hrozně hodní na Discordu. Já vždycky přijdu s nějakým hodně dementním dotazem. A já jsem takovej ten ajťák, co to jako, já jsem to jako vystudoval, mám to hotový, prostě jasně diplomku odevzdanou, ale moje diplomka na fakultě informatiky se jmenuje Moderní metody online marketingu. Takže vidíte, že jsem se snažil dostat na naprostou hranu té informatiky vlastně na online marketing. No. Ještě chybí QR kód pro Lightning na obrazovce, jenže on ta faktura je každá jiná. To se generuje vlastně po každé jiná, ta Lightningová faktura. Takže proto je to udělané takhle. No. Víte co? Tady mám tady dva pohledy na Ethereum, jo? Abych nebyl zlej zase, tak nabídnu dva různé pohledy na Ethereum. Zastavím vám muziku. A právě tohle je pohled Michaela Saylora. Pojďme se podívat, jak Michael Saylor vidí Ethereum. On Ethereum, because even though Ethereum has completely different use case, it is not as scarce as Bitcoin. On byl na rozhovoru u MM Crypta, mimochodem, to je hroznej Schiller, taky ten týpek, ale, hele, já znám jenom tady ten segment, jo, pustíme si tady ten segment. I personally think it is some kind of a supercomputer. If Bitcoin is digital gold, Ethereum is digital oil. So, do you have any thoughts? Hej, co to znamená? Co to znamená, že to digitální olej, nebo digitální ropa? Já to furt nechápu. About Ethereum, are you bullish on it? Are you bearish on it? Would you ever, at any time in the future, maybe consider investing into Ethereum? So what do I think about Ethereum? I think it's still, it's evolving. There are all these things it wants to be, right? I mean, Ethereum 1.0 is a life form. Ethereum 2.0 is a different life form. So let's be clear. Right? I can't give you an opinion on Ethereum 2.0 until it comes to life. And 3 years to 5 years after it comes to life, I'll tell you what I think of it. You know, and Ethereum 1.0, we can see what we think of that. And, you know, it's interesting world we live in. I think you have to... Pojď zmizli titulky. Titulky. Automatický překlad. A je to docela dobrá vychytávka, protože do toho nemusím vstupovat. Děkuju moc tomu člověku, nevím, kdo to byl, kdo mi dal tuhle tu radu. You just have to evaluate each of these things and you have to be honest about what is that life form trying to do. If you wish, like we talk about path dependence. If you wish to dominate the ecosystem, you need to be a unique, beautiful creature that does something really well and better than all other creatures in the ecosystem that would compete with you for that energy. And so I think Ethereum is not going to displace and should not really compete with Bitcoin. I think it's a mistake. I think anytime people say Ethereum is money, it's a mistake because it's like one, they're competing with a creature which is actually better engineered to be that. So listen. If I really want money, I don't want 100 other features. I don't want all the other features that Ethereum has.
I like the fact that it's stodgy and slow and secure and reliable. Like, for example, if you're an engineer and you came to me and said, I have 187 ideas to improve Bitcoin, I would say, like, slow it down. Like, let's not, right? Let's go very carefully, very slowly, because it already is good enough to be $300 trillion. It's got the... S tímhle souhlasím, protože jsou to peníze. To je super, jak Ethereum přichází s novejma věcma, inovuje, jo, ale je tam o prachy, je tam strašně moc zamčených už jako peněz. A já se chci spolehnout na to, že jo? Já se chci spolehnout na to, že to funguje. A že se to při přechodu na novou verzi prostě jako nepodělá. Function, it's done. It's genetically completed. It's like those cockroaches or the lobster from 300 million years ago. Stop screwing with it. God created it. He dropped it in the world and let it be what it is, like plankton. Just let it be. If you want to play God and you want to create a new creature in cyberspace, I think the lesson is you better design the creature very carefully. You better have a clear thought about what that creature is going to do, what the... Doufám, že je tam nějaká volná muzika, nebo mi to zasklejme za autorský práva. Purpose of it is what part of the ecosystem is going to live in. And if you're true to yourself, if you, you know, and if that creature, you know, is true to itself, then maybe it will prosper and it will occupy its place in the ecosystem. But, you know, there's not a lot of space for like a shark duck. Yeah. You know, that lives in the trees, right? That's not a good idea. So you better figure out what you want to be when you grow up, and you should commit to that thing, and you should be comfortable with it. And then you're most likely to be successful. I was talking to anybody that traded altcoins right now. What I would say is, we've got something called Bitcoin that solves a very simple problem. And that problem is store of value for the human race. And there's $300 trillion worth of money in defective alt assets that don't store value. And Bitcoin is a small fraction of that. There's no reason why it shouldn't get 100 times bigger as people figure it out. If I gave you something that solved the problem that's going to get 100 times bigger, and all you got to do is hold it and wait, it's a, you know... Why do you want to juggle razor blades and chase after very complicated trading strategies and deal with things that are risky that you don't understand? To je můj případ. There's nothing on earth that's going to be more valuable than storing the monetary energy of humanity. And Bitcoin has already solved the problem. So you have a chance to buy into the most important digital network of our lifetime, maybe the most important digital network of 1,000 years. Okay, so if you want to gamble or invest in other things, I wouldn't tell you you can't buy Tesla. You can buy a house, you can buy Tesla. If you think that a certain crypto asset is going to dominate in some area of stablecoin, private coin, if you passionately believe in smart contracts or DeFi or whatever, and you know, it's an investment, like a venture investment. Go into it with your eyes open. Make sure you understand it. Make sure that you understand why it's the superior creature and it's going to defeat every other creature. But if you're dismissing Bitcoin right now, Bitcoin is going to be 100x bigger than Apple, and you can be there first. Why would you do anything other than invest some and wait for the rest of the world to figure out that you know, it's not a question of competing Bitcoin versus altcoins. What, you know, it's 0.2% of the world's money is in the crypto pond. It's really a question of where would you like to be positioned when the $300 trillion of money discovers it needs to come and solve its problem. Yep. And it finds Bitcoin. It's like, why wouldn't you want to, you know, to be owning some of that real estate? It's the simplest, most powerful investment opportunity of our lifetime. And by the way, I've invested in everything. I was an early investor in Apple. And... No, co vám na to říct, že jo? Já jako souhlasím, ale
chápu, že někdo vidí budoucnost třeba jako v Ethereu, v DeFi, mimochodem někdo psal, že si protiřečím, že napřed jsem říkal, že končí a teď, že mu věřím. Ne, já jsem říkal u toho Etherea, že skutečně jako nějakým způsobem končí, nějaká fáze nová začíná a že mám strach z toho přechodu, že nevím, jak to dopadne. Já jsem chtěl říct hlavně jednu věc. Vím, že tady byl Jirka Kulach a Jirka Kulach říkal, že má jako primárně Ethereum. Dobrý, ale že nemá žádný Bitcoin. Z toho bych měl strach. Já, ač to není žádné finanční doporučení, tak to řeknu jinak, já sám osobně bych vždycky držel nějaký Bitcoin a pak se prostě jako diverzifikoval do altu. Ale být čistě v nějakém altu, v jakýmkoliv, považuji za takový altcoinový maximalismus a myslím si, že to je ze všeho jako úplně nejnebezpečnější. Jako být třeba, nevím, 100% má v Polce nebo 100% v Cardanu, je podle mě úplný bláznovství. Ethereum si myslím, že je teda jako hodně na hraně, no, ale pojďme se ještě takhle. Abych nabídl nějaký protipol, tak je tady ještě vyjádření Raola Paula, kterýho mám hodně rád, a ten zvažuje, a dokonce si myslí, že Ethereum bude stát $20,000, jo, takže já bych tomuhle názoru nabídl nějakou protiváhu, toho Michaela Saylora, který si myslím, že to byl docela pěkný proslov, řekněme, i když překlad byl teda všelijaký, navíc to bylo jaksi divně sestříhaný. Audi, dobrý, pojďme se podívat, co na to říká Raoul Paul, který si myslí, že Ethereum bude stát 20 tisíc a začíná se do něho diverzifikovat taky. It suggests that Ethereum could go to 20,000 on this cycle. Over time, I believe, and if you look at it, the adoption actually of market cap versus... Zase se to vypnulo. Proč to dělá? Titulky, kde to je? Jo, sorry. Už to bude, čeština. This is a number of wallet addresses of Ethereum is ahead of, significantly ahead of where Bitcoin was. And you see the distribution of returns. Again, I put some of it on Twitter and I've written this whole piece. I will do a piece for Real Vision Crypto in the next couple of weeks. It shows potentially that Ethereum is getting adopted faster and will potentially have a larger market cap than Bitcoin over time. Again, I'm not talking about a flippening happening immediately, blah, blah, blah. I'm talking about platform versus asset, and a platform is often more valuable than an asset. I know that's highly contentious for some people. That's just how I see it. The other thing that I've spoken a lot on Twitter about is Ethereum, where I went back and looked at Ethereum and tried to understand it in terms of how it priced. You know, we have stock to flow and stuff like that for Bitcoin. And I realized it's basically just following Metcalfe's law, which is the kind of basically the more network connections there are, the more people in the network, the more it goes up in price, it's more valuable. And I also then compared Bitcoin. Now, here's a killer one. I compared Bitcoin to Ethereum using when they both had 1 million wallet addresses, active wallet addresses. What was bizarre, it was exactly mapping the 2017 cycle. They were exactly at the same price. So Bitcoin, when it had 1 million wallets, was exactly the same price that Ethereum was at 1 million wallets. And they map each other exactly. It would give suggestion that Ethereum is just a delayed Metcalfe's law that follows Bitcoin with its cycles. We understand that because there's a substitution effect. I've been following Bitcoin versus the previous halving cycle, which is 2016-17, and it was mapping it well, and then it started to accelerate past it because we've got institutional involvement now. So that's interesting. So then I went back, and again, you can find the chart on Twitter, is I went back and looked at the halving cycle in 2013, which was much more violent, and Bitcoin is mapping that perfectly. And it suggests somewhere in the next 3 to 4 weeks, maybe 8 weeks, not clear on the chart, I need to do a bit more work on it, Bitcoin could get to 50,000 or even 100,000 before having this 45% correction. It may happen here. It's really difficult to tell on the chart, and you don't want to use it as an exact science, but just to tell you that potentially there's more upside to come, then some big downside. In 2013, it then traded sideways for, I don't know, 5 months, which was not what we're used to right now, but what gold has just gone through. And then
it exploded in a hair-singeing rally that was truly mind-blowing. Okay. I think it went up 10x at that pit. Hele, on už to tady v podstatě řeší jenom jako z pohledu nějakého jako v podstatě grafu, jo? Takže to už jako řešit úplně nemusíme. Hele, on to tam řeší z toho pohledu, že srovnává ty grafy, ten průběh toho grafu, tak jak byl na Bitcoinu a jak kdyby Ethereum bylo spožděný o jeden ten cyklus jako za ním, a proto si myslí, že Bitcoin, že Ethereum může dosáhnout na 20 000 dolarů. Je to možný, jako nevylučuju to. Ivan dneska vydal video, kde říká, že to bude 50 000, co já vím, jo? To je zase takový to tahání těch cen z toho hrnce jako různých cen, co já vím. Mě to primárně zajímá jako vůči Bitcoinu, a proto já Ethereum taky budu jako odřezávat, ale jako hele, Ethereum určitě jako ze všech těch altcoinů, já to beru tak, je Bitcoin, je Ethereum, pak dlouho jako nic, jo. Nebo takhle, je Bitcoin, pak je dlouho nic, Ethereum, a pak dlouho nic, a pak všechno ostatní. Tak Ivan to hypuje, no. David se ptá, jaký je tvůj názor na Algo a Atom a jejich případný staking? Přičichnul jsem teďka k Algu, máš o těchto dvou altech nějaký rozsáhlejší info? Díky. Ne, nemám, kámo. Nesleduji to už, protože tak jsem se trošku navezl do Polky, do Chainlinku, do Cardana, a vlastně už ani to nesleduju. Jo? Jako já sleduju teďka primárně Bitcoin a to, a ty vstupy těch institucí a tak dále, a po očku Ethereum. Ale nijak zvlášť, jo. Taky vlastně asi nejsem moc dobrý kanál, který by to měl jako hodnotit. No tak, rozumíte. Znáš P Network? Znám, je to nesmysl. Vůbec se tím nezabývejte, ztráta času. Tady ještě ká odbočka k Tedru, že část jako uživatelů mizí jako na Tron, kde používá teda Tether. A víte co, já ten Tether potom proberu v tom videu, ani nevím, proč tady mám. Já jsem to chtěl jsem to probrat v tom videu pro tu E15, takže tak, no. Tak, pojďme na ty DeFi degeny. Tady jsem měl ještě video, a to už pouštět nebudu, myslím, že jsem to dneska s těma videama trošku přehnal, protože ono, jak jsem to komentoval, tak bylo trošku jako jiný, než když tam mám titulky, tak já vlastně nevím, co k tomu mám říkat, protože přeložený to je. Ještě jsem tady měl video o tom, že starosta Miami chce kupovat nějaký bitcoiny, a myslím si, že ta zpráva, tu jste asi zaznamenali, že on chce asi 1% volných peněz, co Miami má, alokovat do bitcoinu, ale přesně tak, je to tak, že Combine už nemá 100 jednotek pozornosti, takže k tomu už se dneska nevyjádřím, ale pojďme na ty DeFi degeny. Ale tohle mě fakt pobavilo, protože jsem to někde viděl. Já se fakt nechci nikoho dotknout, ani těch lidí, samozřejmě, co DeFi používají, to nepovažuji je za degeny. Já vám řeknu, kdo je degen, jo. Degeni se teďka, tady píšou přímo, že se potkávají na různých soukromých telegramových a discordových kanálech, kde se snaží jako informovat o různých DeFi projektech, a samozřejmě se snaží vychytat ty, kteří dávají co největší profit. Rovnou tady, nebo prostě jenom jako to dělat pro zábavu. Tyhle ty nepředvídatelné a obskurní tokeny, třeba to byl ten jem, že to byla taková ta brambora, nebo batát, nebo co to bylo, tak to byl takovej totem pro ty DeFi degeny, protože to, když vyšlo, vytvořila se tomu jakoby nějaká cena, protože to lidi kupovali na burzách, a pak to vlastně dumpovalo na ten trh každých 12 hodin nějaký coiny. A než to ten trh jako zapracoval, nebo než si to ti lidi uvědomili, tak vlastně to mělo nějakou obrovskou cenu, a pak to jako crashlo. A já jsem se tomu mimochodem smál, nebo dělal jsem si z toho srandu už na Chaincampu v Ostravě, kde to začaly vznikat ty food tokeny, že jo, jem. Co tam ještě bylo? Ty vole, jem. A pak byl hot dog protokol, sushi, to pořád jako nějak funguje, a pak ještě kimchi, takový to zelí korejský, nebo jaký to kyselý, jo. No, a teď, o co tady jde? Myslím si, že může být vcelku rozumný, když to DeFi jako chcete poznat, jasně vyzkoušet nějaký zajetý funkční protokoly. Nejlíp to vlastně jako zhrnuje tady tenhle ten obrázek, jo. Opakuju, přátelé, já se nikomu nevysmívám, nikoho tím nemyslím, objevil jsem to jako zajímavý fenomén takovej. Tady je takovej panic DeFi analytik, který
studuje všechny dopodrobna ty projekty, než si koupí nějaký tokeny, podívá se na CoinGecko, na nejlepší jako ceny, farmí jenom auditované projekty, snaží se vyhnout Ponzi schématům a tak dále. Tady je DeFi Degen. Já myslím, že mimochodem ten Degen nebo ten Degen je tady ten, jak je taková ta galerie těch různých memů, tak tam se označuje vždycky tady ten týpek za toho Degena, ale já jsem skoro boomer, jo? Já jsem prostě starší mileniál, takže nevím. Může mi někdo potvrdit, jestli tady tomu týpkovi se v té meme kultuře prostě přímo říká Degen? Je to on? No a ten samozřejmě farmí tam, kde je největší jako yield, že jo, 1000% na yieldu, dává obrovský objednávky na Uniswap, miluje Ponzi schémata, protože není schopen odlišit od normálních projektů, mimochodem tam se to kolikrát dost jako kříží, no a samozřejmě nastupuje jako přes nějaký FOMO do různých pump a vlastně ho nic jiného nezajímá, než jako nějaký pumpy. Nebo vlastně jako, to jsou, hele, mě to připomíná jednu věc, ICOčka, jednoznačně, to se taky šikovali lidi na různých, tenkrát asi primárně telegramech a typovali jako, co se bude, toto se dá koupit v private sale, rychle si to kup, pak to nahážeme retailu na hlavu, jo. Tak to farmení těch různých degenských tokenů, protože to kurva nic jiného, sorry, to nic jiného není, než prostě nesmysly, mě připomíná samozřejmě to samý, jo. A to opakuju, to není z mojí hlavy, tady je o tom článek na Coindesku, jak DeFi degeni gamujou ten Ethereum, ty money legos, to jak ty skládačky toho Ethereum, toho DeFi do sebe zapadají. A tady je potom poměrně jako velký článek ještě na Decryptu, kterým to jako zakončím, protože ten je jako v celku pozitivní, hned se k tomu dostanu. Vy dokonce si můžete přepnout, píšou tady ještě něco, já jsem čekl ten jen protokol, když jdete na CoinGecko a srovnáváte si, jako kde je teda nejlepší farmit ty různé tokeny, kde vlastně můžete jako poskytnout tu likviditu a tím, že poskytnete tu likviditu, poskytnete nějaký ty vaše třeba Ethery nebo něco jiného, já tomu zase tak nerozumím, ale poskytnete to tam, tomu půlu, tak vám to potom dává ten token té platformy, typicky třeba AV, jo? Přijdete na AV, nabídnete jim, já nevím, RebBTC nebo RenBTC nebo Ethereum nebo něco jiného a dávám vám to token. A ročně na AV máte 6%. Dobře, to zní jako v celku rozumně. Ale DeFi degeni se přepnou na degenský mod. Tady přímo to je, jo? To znamená, není to z mojí hlavy. Tady je přímo degenský mod. V tom degenském módu si to tady seřadíme podle těch returnů, protože to nás zajímá, že jo, my potřebujeme vyfarmit nějakou úplnou sračku, ale prostě je tam velký yield. A tady třeba nějaký OneCash, nevím, co to je, ONC, jo, ONC a zamčená hodnota $64,000, ročně je tam 40,000%, protože proč ne, že jo, to dává smysl, 40,000%, to je úplně běžný, že jo. A za hodinu to dává 4,5% za hodinu. No. A z toho, co jsem si tady přečetl v těch článcích, je to aj tady v tom Decryptu a vlastně i v tom popisu, tak oni se jako různě šikujou na těch různých jako fórech, tam si předávají, co je teďka nejlepší jako farmit, pak do toho jako naskočí, farmí to, dokud tam je prostě to velký procento a pak z toho jdou pryč, protože za dva dny už to nefunguje, že jo, protože to spadne, nebo ten projekt chcípne, nebo to někdo vykrade, nebo hlavně tam jako přijde tam prostě víc lidí, nebo se sníží cena toho tokenu na burze. Já teda bych u toho chtěl jenom říct, že OK, poskytujte likviditu, zkoušejte DeFi, proč ne, jsou to zajímavé experimenty, ale zdržel bych se tady těch degenských projektů, protože tam přijdete o peníze, dřív nebo později. Jo? Ono to může vypadat lákavě, ty vole 4,5% za hodinu, jo, to vypadá lákavě, než to jako crashne. A navíc jako, tam vždycky někdo nastoupí, pak tam přijdou nějací nováčci a on už je, to už je dávno pryč, nebo tam udělá nějaký rug pull. A jako, mně se to prostě nelíbí. Mně to přijde úplně jako dementní jako zábava, jako skákat z projektu na projekt, vytěžit nějaký procenta. A to přece vůbec není o tom, že by vás zajímalo, co to dělá, jak to funguje, jaká technologie, ty vole, vůbec. Všichni z toho chcou vytáhnout těch pár procent a jdou pryč. K čemu to je? Co to vyřešilo? Nic. Je to na hovno. Takže tak. Ta postava toho Degena se jmenuje Chad Thundercock. Thundercock, tak.
Ahoj, XRP momentálně nelze prodat. Na většině burz zrušili obchodování. To je prostě, to je shitcoin, sorry. Zamkneš jeden bitcoin do rána, máš dva, když to nepadne, no. Lukáši, jo? Když to nepadne. Tam je takový obrovský riziko. A víš co? Ono se to může 10krát povíst, 20krát povíst a vyděláte to, ale s jídlem roste chuť a je to jak kasino, protože nikdo neodchází z kasína, když vyhrává. Z kasína se odchází, až nic nemáte, že jo? Teda pokud nejste tak racionální jak já. Když jsme s manželkou v Las Vegas, tak jsme šli, dali jsme do jednoho automatu dolar, zatáhli jsme zapáku, nevyhráli jsme nic. V jiném kasinu, v Bellagio nebo kde jsme to udělali znovu, druhý dolar prohrátej, třetí dolar prohrátej a skončili jsme, protože jsme si chtěli jenom zkusit ten pákový automat. Tohle jsou taky bubáci. Tohle jsou regulérní bubáci. A tady je přímo napsaný v tom článku, to tady píšou, že to přitahuje jako skupinu, že by se, že DeFi degeni je termín, kde by se jako sami popsali vlastně jako degenerativní gambler. No tak samozřejmě, že to částečně tak je, že jo, protože vyskáčete z jednoho projektu na druhý, tam, kde je ten yield, vyděláte vždycky o něco víc, to je pěkný, a pak to dáte do něčeho, co je scam a vykrade to někdo. Buď to někdo vykrade, nebo se objeví, jako myslím třeba přes tu flash loans, to se stalo několikrát, nebo tam budou ty master klíče, jo, že, s tím, že někdo udělá ten takzvaný rug pull, že pod dvama, rug pull přímo znamená, že pod vama podtrhne ten koberec, jo. To se taky jako stalo, že si ti vývojáři nechají ty master klíče. Vy samozřejmě, tam samozřejmě nikdo nerozumí těm smart kontraktům. Prosím vás, nedělejme si iluze o tom, že to dělají jenom lidi, kteří tomu rozumí. Hovno. Prostě tam někdo přijde, vidí procenta, zamče to do kontraktu a dívá se, jak mu rostou penízky. Akorát, že se může stát do rána, že tam nic nezbude. Takže je se tady ta kultura těch degenských DeFi projektů fakt jako nelíbí. Ale jako dokážu připustit, že tam vzniká spousta zajímavých jako inovací. A hele, tenhle ten článek v podstatě říká o tom, že podle Decryptu jsou ti DeFi degeni lidmi roku z toho důvodu, že posouvají ty kryptoměny jako dopředu. A s tím bych jako trošku jako souhlasil, protože přece jenom může se jako objevit něco hrozně zajímavého, něco, co prostě díky tomu světu jako tak nějak jako objeví se, nebo to vykvete. No moc šanci tomu nedávám, ale zas nechci být jako úplně zamčený ve svojí hlavě, že nechci připustit žádný vývoj. Asi nejznámější postavou těch různých projektů je André Cronje. Je uznávaný prostě člověk, který spoustu těch věcí vymyslel, jako ten Wi-Fi token, který byl fakt jako úspěšný, nebo je úspěšný, stojí poměrně dost peněz a on třeba jenom tweetnul tady ten Eminence Finance, dal tam nějaký jako logo a oni byli schopni najít, co to je, že už to má svůj smart kontrakt a tady to píšou, během 24 hodin do toho napumpovali 15 milionů dolarů, jo. Byl tam jenom jediný jeden problém, vůbec to neexistovalo. Nebylo žádný rozhraní, bylo jenom spousta nějakých netestovaných smart kontraktů a nějaký hype na Twitteru a nějaký prostě DeFi farmer, který si říká Ethereum maximalist, prostě řekl, hej, bylo to jako zajímavý, my jsme věděli, že to dělal Cronje, tak jsme prostě to trošku jako hypnuli a do toho se prostě jako navezlo nějakých jako 25 milionů. A kvůli problému v kódu, další den to prostě jako proteklo, že jo, prostě se to jako rozpadlo, jak se to s tím přesně stalo. Jo, kvůli problému v tom kódu, prostě vykradl někdo nějakých 15 milionů a část potom jako Cronje mu se asi vrátilo, nebo co. No, a oni mu potom ještě nadávali, že jo, tomu Cronjemu, co to je, ty vole, ale on prostě jenom tweetnul tohle, ještě ani neko nezveřejnil, co to bude, takže, a André jako asi, to je jako chytrý člověk, který prostě jako pracuje na nějakých jako zajímavých projektech, který můžou být jako zajímavý v tom DeFi, ale nebuďte degeni, bych vám řekl na závěr asi. Hele, ten článek je dlouhej, upřímně nečetl jsem ho celý, jenom jsem si z něho na začátku vytípal pár zajímavostí. Vyšlo to na Silvestra, a takže nevím, do jaké míry vlastně je pravda, co se v tom píše. Ne, je to jako regulární článek o těch degenech. Opakuju, nechtěl jsem, to nemělo být nějak konkrétní, na nikoho neukazuju, jenom jsem chtěl prostě říct, že tohle je podle mě problém. Prostě to fenomén, který existuje a vy nebuďte degeni.
A předtím, než se pustíte do nějakého bláznění s DeFi věcma, tak se prosím vás vždycky zamyslete nad tím, jestli máte naštosováno dost satu. Teď bych potřeboval tady grafiku, nemám na to grafiku. Věříš v Polkadot, má cenu ho držet? Je to pro mě spekulace, moc to nesleduju, vím, že to má hype, nic moc si o tom nečtu a tak, no. Je to spekulace. Možná je to zklamání pro spoustu lidí, že budu teďka na spoustu věcí říkat, že je to pro mě spekulace, že o tom nic nevím, ale tak to je, no. Tak prostě, hele, to se stejně nedá všechno sledovat. Já nemám prostě ani pořádně nastudovaný Bitcoin s Lightningem, prostě se pořád ještě, tak dobře, tak povedlo se mi ho nasadit na stream s pomocí Boží a Honzy Nola, ale tam je pořád co ke studování i v tom Bitcoinu. A už jenom kdybych si vzal třeba Ethereum, o kterém si sem tam čtu a přijde mi to DeFi pořád jako zajímavý, tak už nestíhám nic jiného. Takže jako já nevím, co se vlastně děje na jiných jako projektech. Uvidíme s tím Ethereum, já prostě nechci být zase úplně takovej škarohlíd, já si jenom myslím, že vidím to i na tom Twitteru, že za prvé, nikdo z té Ethereum komunity třeba na Twitteru si nenechá šáhnout na ty bagy ve smyslu, hele, kluci, jako dobrý, ale máte i Bitcoin, protože instituce budou kupovat Bitcoin. Ne, já jsem teďka četl, že instituce budou kupovat i Ethereum. No, jako IO, nebo IO, teda, budou kupovat i Ethereum, ale v jaké míře? V 10%? A nebojte se, jako oni zase jako vypumpují to velryby, jednoznačně. Šnorata Prů je také dlhé studování. No, to mi ani nepovídej, kamaráde. Musím si to, už několikrát jsem o tom chtěl točit video a pak jsem se do toho vždycky sám zamotal a jsem říkal, nemůžu dělat video o něčem, čemu pořádně sám nerozumím. Kico, Maco Sushi Swap, však skoro dalo už 300%. Skynete, je spousta věcí, co dalo 300%. Já nemůžu prostě být ve všem a nechci být ve všem. Mám 5-6 altcoinů na spekulaci a už to mi sem tam vyčítá. Jeden můj kamarád Vojta mi říkal, jak jsme byli udit, tak mi říká, ty vole, ty říkáš, že jsi bitcoinový hodler a altcoinový spekulant a zatím je to tak, že hodluješ shitcoiny a prodáváš postupně bitcoin. Tak jsem se musel, jako takhle, ano, je to momentálně tak, ale už jsem začal krájet, naopak se snažím teďka spíš naštosovat Bitcoin a krájet z altcoinu, no. Na CryptoKecu se o Taproot a Šnorech bavili, musím poslechnout, dlouho jsem neposlouchal kluky z CryptoKecu. Vidíte, chtěl jsem vzít Maťu Galvánka, taky ho chci pozvat. A příští týden, přátelé, v neděli tu bude Tomáš z kanálu Crypto Invest. Já už jsem to říkal posledně, protože Tomáš je takovej srdcař, takovej jako bojovník, je v těch kryptoměnách strašně dlouho a myslím si, že příští týden, kdo komu chybí jako altcoiny, tak si myslím, že na to hodně narazíme, protože mám pocit, že Tomáš je skoro ve všem, nebo o všech těch projektech docela hodně ví, takže možná to bude víc altcoinový. Nevím, ale já se ho chci zeptat tak obecně i třeba na YouTube, jako jaký to, protože on už má asi třetí kanál, vždycky ho jako na YouTube nějak jako vypnulo, nebo měl vždycky nějaký problém, tak na to se ho chci zeptat taky. Larryho Čermáka řeším to. Mám na něho kontakt, psal jsem mu, zatím mi neodpověděl, takže doufám, že se mi to jako povede. Cloud Rising bude ještě detailnější video na Lightning Network, anonymita, když se zavírají kanály, centralizace, likvidita, jo, bude, ale tohle jsou všechno věci, co jsi popsal, jako anonymita, kanály, centralizace, likvidita, to je všechno tak na jedno video, ale jo, chtěl bych, no, je toho moc, začal bych možná, nebo úzel chcete, já nevím prostě, co chci vlastně dřív pokryt, ale některé věci jsem do teďka nepokryl. Jsem rád, že vlastně už teďka působí se mnou v tom i Kryptomateza pokrývá třeba nějaký témata, o které jste si psali a on je pokryl některé třeba věci, co mi se třeba nechtěli dělat nebo tak a on je udělal, takže jako za tomu patří obrovský dík, Matěj, já ti děkuju. Dobrý názor, já jsem Bitcoin maximalista, ale někdy se podarí pomocou shitcoinu naštosovat BTC. No teď to je prostě, jsem já, no. Jakou apku používáš na správu portfolia Crypto Pro? Myslím, že je to od slovenského vývojáře. Já vím, že je to Vavřinec Čermák. Řešíme to, bo snažím se ho kontaktovat, ale on je fakt jako extrémně busy, protože je to docela šajba. No já si myslím, že on totiž... Hele, jestli na něho někdo máte třeba nějaké... Nebo ne, já ho nechci uhánět ze všech stran. Už to jako řeším z jedné strany, snad se to jako povede. On totiž, podle mě, to bude jako...
On je docela hvězda, mimochodem, jo. Jako na tom Twitteru ho sdílí jiní lidi jako Dan Held nebo prostě Winklevossovi. Já si myslím, že on patří třeba mezi 5 nejlepších jako analytiků na světě, jako kryptoměnových. To pozor, to jako to jestli ho sem dostanu, tak to bude velká výhra, jo. To jako co pozvat na stream kryptošlechtice z paneláku? A ne, rozhodně ne. To jako za prvé bude i jinde, že jo? A za druhé, nebo to není to můj styl, já jim nebudu dávat svou platformu na to, aby se tady mohli někomu prezentovat. A na ně prostě seru, to je celý. Hotovo. Jako já jsem taky nezvu nějaký prodavače hrnců, nebo rozumíš, to ne, není to můj styl. Pozví Vítka. Jo, třeba, je to možný, nevím. Pozveš Crypto Invest kanál? Ano, bude tady příští týden. Co pozvat na stream Standa Show? Co když pozve on mě? To se teda zatím pořád nestalo, my se potom bavili před Vánocema, ale uvidíme. Hele, ne. Standa je super, vůbec v tom není nic jako osobního, ale proč ozvat sem na Bitcoin? Co si s ním přesně budu vykládat o kryptoměnách? Nevím, psali jste si ještě hodně o Petra Máru, tam to jako taky zvažuju, protože vím, že on teďka se prostě začal, že on byl v podstatě maximalista a začal se poohlížet po Ethereu, přesně opačně, než se to stalo mně, takže to by možná bylo zajímavý. Přemýšlím, ale co pozvat někoho z řad fanoušků, to už tady bylo před Vánocema. A co bratříčka? A mě to jako vyřešený, nebo prostě ona to má jiný názor než já. A dobrý, jako já vám řeknu, jak by to probíhalo. A on by řekl, Bitcoin je zajímavý nápad, všechno ostatní jsou nesmysly, aby řekl, jo, tam, ano, do jisté míry souhlasím, to bublina praskla, ty seš blázen, ženeš lidi prostě, aby to kupovali, ne, já si to nemyslím, bratřičku, ale v pohodě, nebo, hele, ne, zas do toho zabředávám, ne. My jsme si to řekli, napsali jsme, myslím, že jsme se rozešli jako v celku v pohodě, hotovo, vyřešeno. Ale na druhou stranu jsem si říkal, že jste si často psali o někoho, kdo jako na to má negativní názor, nebo je proti tomu, a pak by to v celku jako smysl dávalo. Takže úplně to jako nevylučuju, ale v tuhle chvíli ne. Takhle, já mám spoustu jiných hostů v zásobě tady v řadě, ve frontě, kteří v tuhle chvíli si myslím, že budou, jak řekněme, jako větším přínosem pro tenhle kanál, pro vás, pro kryptoměny, jestli si rozumíme, jo? Nic proti bratříčkovi. Třeba Alex Pilař, přesně tak. Mám na něho kontakt, chtěl bych ho brzo nakontaktovat, přesně tak. Když se mi povede ten Larry, rozumíte, toho Larryho potřebuju, to prostě, tam se podle mě strašně moc dozvíme od toho Larryho, protože on vidí, co dělají ty instituce, on vidí, co dělají ty firmy, on je s nima v kontaktu, to není jak já tady, jeli to z Prostějova, rozumíte, to je borec, který prostě je většině někde v zahraničí, on měl dělat rozhovor s šéfem Binance, s Changpeng Zhaem, který mu mimochodem těsně 5 minut před tím rozhovorem z toho rozhovoru utekl, jo. Lukáš Kovanda byl teďka u Matese, tam můžete mrknout na ten jeho, u Lukáše Kovandy je celku známý ten jeho postoj na kryptoměny, ale možná bych rozhovor taky nějaký udělal, vymyslel nějaký otázky, na který se ho třeba ještě nikdo neptal, proč ne? Erik Meldík možná časem taky, proč ne? Mě smažují hrozný clickbaity, ale oni vědí, proč to dělají, já tomu rozumím. Zvlášť, když to děláte v angličtině, tak vlastně asi jako musíte. Podívejte se na ty poslední clickbaity. Sunny, jako já mám Sunnyho rád, ale to, co tam teďka předvádí. Ivan, taky, to samý. Hrůza. Jako já taky, mě to sem tam taky ujede ruka, napíšu něco clickbaitového. Já vím. Ale to, co oni předvádí, jo, kluci a děvčata, je to hrozný. Děkuji ti za to, že jsem zbohatnul. Já jsem rád, že zbohatnul. Hele, mimochodem, ještě na poslední odbočka k bratříčkovi. On tam říká, že ta filozofie toho jeho kanálu je založená na tom, že když se mu bude dařit a jeho, nebo vlastně, když se komunitě bude dařit kolem něho, tak on bude rád, nebo protože jim se bude dařit, budou se mít dobře, zbohatnou a třeba si budou moct dovolit ho podporovat, posílat mu něco na Patreon nebo mu poslat donate.
A já chci říct, já tuhletu filozofii mám úplně stejnou na tomhletom kanálu přece. Já nechci nikoho hnat do žádných ponzi schémat, do žádných nesmyslů. Proto možná jsem takovej konzervativnější a volím takovou cestu, aby se nám všem dařilo, protože já vím, že když se vám bude dařit a některé ty informace třeba načerpáte tady, tak budete třeba rádi a třeba pošlete ten donate, nebo mě podpoříte na Patreonu, nebo mě podpoříte jinak, nebo mě pošlete pivko, nebo něco, nebo prostě když mě potkáte, tak mi nerozmlátíte rypák, rozumíte. Takže ta moje filozofie je stejná, já chci, aby se mojí komunitě dařilo, když se mojí komunitě bude dařit, mně se bude dařit. Posledně tady byl týpek, říká dík, ty vole, udělal ze mě milionáře, tady máš litr, jo, díky, super. Ano, takže vlastně taková závěrečná motivační řeč taky. Jak hluboko jsem klesl. Přátelé, děkuju moc za to, že jsme tady dneska spolu mohli strávit pěkný večer. Jurčovi děkuji ještě za donate. Kuba Hrýcov posílá dolar. 67 je podle mě strašně málo, prečo posílám, proto posílám nějaké saty. Kubo, souhlasím, budu uřezávat z altcoinu brzo. Napište mi prosím do komentářů, co si o tom myslíte, jestli je to dobrá strategie, špatná strategie, co s tím mám dělat a tak dále, a tak dále. Jasně, nedávno jsem si přečetl white paper Ethereum, moc se mi to technicky líbí, Atomic Swapu a tak dále. No, admin keys, no jo. Jurča, božský hned, nebych si dal kávu. Přátelé, děkuji moc za přízeň, díky, že jsme tady spolu se strávili pěkný stream. Mějte se krásně a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.